Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Dneska tady máme hluční sousedy z Manchesteru City. Ahoj. Jo, zdravím, sorry, Liama s Danem. Ahoj, kluci. Servus, servus. Čau. A kromě mě je tady i druhý zástupce elitního klubu z Manchesteru, Vilko. Ahoj. Ahoj. No a Vilko, řekni nám, o čem si budeme dneska povídat, kromě toho, že Fred má víc asistencí než Kevin. Budeme sa teda rozprávať o Manchester City, ako si už povedal, a čo sa týka nejakých konkrétnych tém, tak pozrieme sa na aktuálnu sezónu, pozrieme sa na prestupy, či vyšli, či nevyšli, pozrieme sa na Ferrana, taktiež na nový nákup Manchester City Alvareza, ktorý sa teda pripojí k City až v lete, ale kto vie, možno aj tento prestup niečo už ovplyvní, uvidíme, a potom sa pozrieme na klasickú tému útočník, či vlastne Manchester City chýba ten útočník a či je vlastne nutnosťou, keď aj tak sú v tabulke prví a robia si zo súťaže farmársku ligu, no a potom ďalej Guardiola, nejaké peniažky a uvidíme, kam všade sa zamotáme. Takže, ak sa pozrieme na aktuálnu tabulku Premier League, naskrolujem si ju, Manchester City 57 bodov, druhý Liverpool 48, s tým, že Liverpool mal zápas k dobru, 9 bodov, teda náskok Manchesteru City, suverénne by som povedal, bez nejakých väčších zaváhaní. Chlapci, začnem tebou, Liam, ako si spokojný s aktuálnou sezónou Premier League a tým, ako sa darí Manchesteru City? Tak jako, když seš na prvním místě v tabulce, tak si nemůžeš být jako moc jako nespokojený, že jo? Ale úplně nesouhlasím s tou farmářskou ligou a s tím, jako, že titul už je hotový a takhle, jo, protože jako, víš co, pořád máš několik měsíců do konce sezóny, takže já jsem ještě tak nějak v klidu, vůbec to nějak extra neřeším, zvlášť ten Liverpool jako nevypadá, že by nějak jako usnul na vavřínech, jo, takže spokojenost zatím asi jako maximální, jako asi nevybavuju, že bych jako byl z té sezóny nějak vyslovně zklamaný. Trošku jako mě mrzí ten Kevin, no, že vlastně měl ty zdravotní problémy, který ho tady tu sezónu hodně limitujou, i když zase v posledních asi měsíci nebo dvou měsících se zase vrátil docela na dobrou vlnu, tak snad mu to bude pálit dál a jako já jsem naprosto spokojený, jako nevidím důvod, proč bych neměl být zatím. Dan, ako to vidíš ty, spokojný s aktuálnou sezónou? A možno aj naviaz na to, čo povedal Liam, že rozhodnutá súťaž. Či je to pravda? No, spokojený jsem určitě. Jestli si pamatuješ, tak měsíc a něco zpátky jsme seděli u jiného podcastu a bavili jsme se o právě té náročné, jako ne winter break pro Premier League, protože tam se hraje pořád. A já jsem prediktnul, že právě tyhle vánoční a povánoční zápasy leden, to je jako naše specialita a vyplatilo se to. No, teď první ztráta se Southamptonem 1-1, 9 bodů, náskok. Taky tomu nerozumím, tomu Liverpoolu, čekal jsem, že začal ztrácet bez Salaha s Manem, ale očividně Oxlade Chamberlain nebo kdo tam hraje, asi taky dobrý. A no, spokojenost maximální, a farmářská liga, ne, to se jako... Takže ještě nevyhrál Manchester City titul. Ne, ještě ne, strašně brzo. Jako máme super našlápnuto, ale tyhle, co se může stát? Luky, kluci jsou taky, že, jak se pově, pokorný, skromný. My bychom jim to asi už v pohodě asi odovzdali, že jako to vidíš ty, že je už pro těba rozhodnuté, alebo ten Liverpool ještě neodpisujeme. A to se ptáš, ne? Lukyho. Luky je nějaký zmrzlej. Luky je nějaký zmrzlej, je to tak. No tak můžeš ty, Dan. To se znal Liverpool, co? Mhm. Já si myslím, no hej, s tím jakože vyhrávají pořád a nemají teda Salaha a Maného, který se předpokládám vrátějí. Nevím, jestli Egypt nebo Senegal se dostanou do finále, upřímně Afkon moc nesleduju, ale vzhledem k tomu, že Mahrez s Alžírskem vypadli ve skupině, když to loni dva roky zpátky vyhráli, tak to může být jakoby hodně nepředvídatelný. Ale Liverpool je vždycky nebezpečný jako soupeř o titul. Mohli jsme se přesvědčit v posledních 5 letech, hlavně Klopp je magor, že jo, ten udělá fotbalistu i ten by udělal fotbalistu z Freda. To je pravda. Liam, už iba Liverpool, alebo ještě tam pôjde někdo jiný? Ale
tady ta sezóna je absolutně šílená, jo, protože je hodně poznamenaná tím covidem, že jo, vím si to, že Chelsea byla dokonce prosince na prvním místě a tak nějak jako, nebo ne, do začátku prosince mám pocit byla na prvním místě a tak nějak všichni favorizovali na titul, jo, mám pocit, že i vy jste ji favorizovali na titul a hodně lidí bralo jako největšího favorita. No a pak přišel ten covid, že jo, neodložili jim zápasy, automaticky tam zašli ztrácet a z ničeho nic jsou z toho title race tak trošku venku, jo, nebo jsou až jakoby ty třetí, jo, před měsícem nebo před dvouma měsícema byli první, teď jsou jako braný v podstatě jako taková ta třetí možnost za City a Liverpoolem, no, takže ono ještě, Bůh ví, jako co se může stát, jo, jako nás teď covid taky chytnul, že jo, sice nás chytnul v době, kdy se nehrály důležitý zápasy, ale ještě se to může se to stát Liverpoolu, jo, takže Chelsea se ještě může dostat nahoru, jo, takže já bych tu Chelsea úplně neodepisoval, jo, sice pořád si asi stojím za tím, že City a Liverpool jsou ty hlavní dva týmy, mezi kterýma se bude rozhodovat, ale ještě bych tu Chelsea neodepisoval, ještě je hodně, hodně času a vzhledem k tomu, jak se dokáže během tady té sezóny absolutně změnit celá tabulka, právě kvůli covidu třeba, jo, a neodloženým zápasům, tak já bych tu Chelsea ještě neodepisoval vůbec, jako. Sice nemají tak výhodnou pozici, jako měli před dvouma měsícema, ale pořád tam jsou, jako no, takže uvidíme. Luky, my se už počujeme, no. Předpokladám. Jo, ono se nervy vyměňuje internet a padá to, ty vole. Ještě si můžu rychle navázat na Chelsea. Jasný, Chelsea má momentálně zápas k dobru, ale já jsem se právě koukal na výsledky Chelsea a problém je, že oni, když neberem v potaz Tottenham, tak ztrácejí, jako ještě nevyhráli zápas s týmem z velký šestky. United remíza si ty dvakrát prohrá, to tady teda nepočítám, s Vezemem prohráli, takže jako pokud nezaberou v těch velkých zápasech, tak co si budeme jako devíti, nebo pro ně teda dokonce desítibodový náskok dohánět na City nebude tak jednoduchý, protože nám se může stát, že stejně jako dva roky zpátky prostě tři měsíce neprohrajeme, nechci to zakřiknout, zaklepu to, ale myslím si, že právě tenhle druh toho souboje o titul víc vyhovuje Liverpoolu než Chelsea, protože Chelsea se v posledních pár letech moc nezapojovala o titul, tam se hlavně bojovalo o to čtvrtý místo. Takže nevím, jestli na to jsou připravený, třeba se budou soustředit ještě na Ligu mistrů, Bůh ví, mají toho hodně. Mm. Luky, no, ako, Luky, ako to vidíš ty? Chlapci boli takí ešte o titule veľmi nechceli rozprávať. Ako to vidíš ty? Ja sa prikláním určite teďka k City a je to spojený s tým Guardiolou, ale upřímne nejsem tak úplne přesvedčený ako třeba měsíc zpátky, pretože ja som počítal s tým, že odejede Salah s Manem a Liverpool začne ztrácet. Ale oni prakticky není tam Salah, není Mané a začal tam řádit Chamberlain s Firminem, jo, takže oni vyhrávají i bez nich a já jsem právě čekal, že přijde víc ztrát Liverpoolu, že ztratí právě leden, únor, že budou ztrácet body, ale to se prakticky neděje. AFCON je někde ve čtvrtfinále, pokud se nepletu, takže kolik ještě zápasů bude chybět? Dva, myslím, Mané se Salahem maximálně tři v lize a budou zpátky. Už ani ne. No, takže... Takže Liverpool je za mě v tom zpátky a přežili to nejhorší období bez svých dvou nejlepších hráčů. Mm-hmm. Takže ten se do toho za mě určitě může zapojit. Chelsea vůbec nevěřím na titul. Jako to, teďka momentálně by mě asi jako naprosto šokovalo, kdyby Chelsea vyhrála titul. Že tak. Tam fakt tomu nedávám jako prakticky asi žádnou šanci. Za mě to je na 80% Liverpoolu a 20%, teda 80% do City a 20% dávám Liverpoolu. Ale zbytek týmu podle mě absolutně. Ale že ten titul nedáváme City. Hele, právě z toho důvodu, jakým způsobem Liverpool zvládl teďka tu část bez Maného a Salaha, tak to mě hodně překvapilo. Takže bych je z toho úplně neodepisoval, ale jediný, na kom to závisí, je City. Prostě Liverpool musí vyhrát svoje zápasy a bude záležet, jestli City nějaký ztratí nebo neztratí. Zatím to jako vůbec nevypadá, že by měli něco ztrácet, jo? Ale mají to naprosto ve svých rukou. Ten náskok je velký. Pokud Liverpool vyhraje tu dohrávku, tak je to kolik? 6 bodů? 7? 6. 6, no. Což je furt dost, jako. Víme, jak už tady říkal Dan, že City prostě neprohráli před tím 3 měsíce, že jo, když bojovali s Liverpoolem o titul.
a drželi tam dlouhodobě ten jednobodový náskok, takže 6 je v tomhle ohledu hodně. Ale uvidíme, jaká bude sezóna. Já bych to úplně nezavíral, ale určitě si ty obrovský favorit. No, ještě bych doplnil, nechtěl bych se zapomenout na to, co vlastně říkal Liam, že je strašně důležitý v momentální sezóně ten COVID, že jo? Protože jo. Se ti můžou zranit 2-3 klíčoví hráči a jako nemusí třeba 4 zápasy v řadě vyhrát. A to se může stát komukoliv. Jako kdyby se nám zranil, nevím... Cancelo, Bernardo, Silva, tak jsme v háji, no. Diáš, Bernardo a Cancelo, tak jako Bůh ví, jako asi to ukopem i tak, protože díky Bohu máme široký kádr, ale nebude to určitě tak jednoduchý, jako to vypadá, když jdem jako v té nejlepší možný sestavě. A právě ta Chelsea byla jako výborný příklad, jak říkal, říkal, že Chelsea kvůli koroně právě taky Liam, a ako ty hodnotíš teda tú konkurenciu? Čakal si, že to bude viac napínavé? Ako viem, ešte, že vám to neodovzdali, hovoríme 6 bodov, ale aj tak čakal si možno tak viac od tých súperov? Možno od Chelsea, druhého Liverpoolu alebo 5. West Hamu, 4. United neriešime? Jako Liverpool mě nepřekvapil, jo, já jsem i před sezónou říkal, že s nich mám jako docela strach. Takže Liverpool mě vůbec jako nepřekvapil, jo. Překvapil mě docela Salah, protože jsem fakt nečekal, že bude pálit jako tak extrémně, jako. Já jsem věděl, že on bude skvělý, nečekal jsem, že až takhle moc, jo. Takže ten mě trošku překvapil. Chelsea byla skvělá, že jo. Ta to potvrzovala do té doby, dokud jim nevypad Chilwell s Reesem Jamesem, že jo. Který to vlastně táhli na těch becích, jo. Jakmile jim vypadly tady ty dva, hráli tam prostě s Alonzem, tak jako šli do háje, no. Takže jako ta Chelsea mě taky extra nepřekvapila, spíš mě tam trošku mi jich bylo líto potom, jak jim vypadli ty klíčoví hráči, který to tam táhli. Extrémně mě překvapili United, protože jako u těch jsem očekával, že jako se do toho boje aspoň tak nějak zapojí, ale evidentně asi ne. A pak už asi jako nikdy žádný jako překvapil. Jo, ten West Ham mě hodně překvapil, já jsem nečekal, že dokážou navázat na tu skvělou minulou sezónu. Takže ten mě hodně překvapil, že vlastně ten syndrom té druhé sezóny, jak to vždycky ty týmy mají, že tu jednu sezónu vystřelí a tu druhou sezónu pak jdou úplně do háje, jako to měl třeba Sheffield, který bojoval jednu sezónu o evropský poháry a druhou sezónu spadnul do druhé ligy. Tak jsem byl hodně zvědavý na West Ham, jak jako zvládnou ten syndrom druhé sezóny a zvládají to suprově. Sice teď nemají úplně jako šťastný období, jako tam trošku tam padají a drží se tam zuby nechty. Ale překvapili mě, jako ty jako opravdu West Ham super výkon a jinak asi potom asi nikdo jako vysloveně tam jako nebyl, kdo by mě vysloveně jako překvapil, že bych to od ní nečekal nebo tak. Luky, čakal si v boji o titul viac od těch největších rivalů Manchesteru City? Určitě, jako já jsem čekal, že to bude mnohem vyrovnanější, čekal jsem víc hlavně od dvojice Chelsea a United, určitě, jako mnohem víc. Jako jasně, ono to vlastně nikdy v historii se nestalo, že by bojovali prostě 4 týmy o titul, jo? Ono vždycky máš na začátku nějaký predikce, které se vlastně nikdy nestanou, vždycky někdo to dojebe a někdo vystřelí. Ale určitě jsem čekal mnohem víc po tom létě od United a mnohem víc i od Chelsea. Ale zase teďka, jo, jaký prostě u té Chelsea zase je to s tím, že jak už tady bylo zmíněno, co kdyby byl zdravý Reece James a Chilwell, tak v ten moment prostě tam mohli být teďka, mohli mít plus minus stejně bodů jako Liverpool, nebo možná o něco víc a bojovat o ten titul ještě furt, čímž by vlastně naplnili ten potenciál, nebo to, co jsem očekával před sezónou, jo. Ale doplácejí na ten široký kádr, no. Proto si i právě myslím, že byla velká chyba, že nekoupili toho Dýněho teďka, protože prostě wingbacki jsou jejich nejdůležitější post. Je to prostě tak, no, wingbacki jsou jejich nejdůležitější post, na těch hráčích to stojí a když máš na začátku v základní sestavě top hráče a na lavice někoho, kdo zahraje třeba na 30%, tak ty si ho nemůžeš dovolit vyměnit a v ten moment seš úplně v prdeli, protože takhle závislej není ani Liverpool na Salahovi s Mane, nebo teďka to aspoň vidíme, že oni tam pošlou Jotu a OK, on nezahraje na 100%, zahraje třeba na 60%, ale furt je to 60% je víc než 30%. Takže tohle za mě Chelsea pravděpodobně bude stát i dlouhodobě, protože ten wingback je podle mě nejsložitější post na fyzičku obecně ve fotbale. Asi neexistuje složitější post na fyzičku než je wingback.
A já si myslím, že na tomhle postu potřebuješ mít dva vyrovnaný hráče dlouhodobě. Že nemůžeš mít jednoho hráče, který je top, a druhého hráče, který je hroznej. A ta na pravý straně je úplně stejný problém jako na levý, jo? Ať už to je Lamptey, nebo to je Livramento, tak to byly takový neuvážený odchody, který Chelsea budou mrzet, protože jestli ti tam hraje Reece James nebo Azpilicueta, tak to je sakra rozdíl. A tohle si myslím, že u Chelsea, no a United doplatili na toho defenzivního záložníka, že jo, tam je to jasně vidět, primárně jako defenzivní záložník a obecně problémy v klubu jako celku, takže ty jsou jako úplně mimo, tam ta jejich sezona je jako úplně tragická. Chelsea doplatila vlastně na ty zranění a na covid, no. Mm-hmm. Okay. Chlapci sa už tomu vyjadrili, keď ty si bol vypadnutý. Ja som sa, ani sa ich to nepýtal, oni to sami povedali, že Premier League podľa nich nie je farmárskou ligou, ako to vidíš ty, lebo z posledných 5 titulov je veľká šanca, ako si už aj ty povedal, že 4 bude pre City. Takže je Premier League z istej časti farmárskou súťažou? Spíš Guardiola farmář, vole. Prostě Guardiola jinde, to je jakože... Já jako mám rád Guardiolu v Lize mistrů, nemám hrát v Premier League. OK, tak tým si niečo načrtol, možno moju takú ďalšiu otázku pre Liema. Liem, sú tieto úspechy teda hlavnou zásluhou iba Pepa Guardiolu? Jako myslíš ta dominance, kterou City zažívá v těch posledních letech? Já si myslím, že určitě, protože můžeme říkat o tom, že City má skvělý vedení, že mají velký investice a takhle, ale to měl i Pellegrini, jo, to měl i Mancini, jo. A oba dva vyhráli titul, super, ale vyhráli ten titul jenom jednou, jo, prostě podívej se na Guardiolu, jo, který tam je, nevím jak dlouho je v City, 6 let a z toho vyhrál 3x titul, teď možná vyhraje 4. Jo, takže on samozřejmě má velký, jako, samozřejmě City mu to hodně ulehčuje tím, jakože jaký má možnosti a jaký má vedení a že má Guardiola neskutečnou podporu vedení a neskutečnou roli v týmu, to si hodně lidí neuvědomuje, protože hodně lidí si myslí, že Guardiola je v uvozovkách jako jenom manažer, ale on je takovej v podstatě nepsaný čtvrtý člen vedení, když se to tak řekne, protože jeho vliv ve vedení je jako extrémní, jako to nemá podle mě žádný manažer na světě, jako to má Guardiola v City. Takže myslím si, že jako ano, nějakou část má určitě vedení, protože samozřejmě musí mu zajistit ty hráče, musí mu je přivést, musí mu je zaplatit, jo, ale myslím si, že drtivá většina toho úspěchu, který City má, tak je Guardiolova práce. Guardiolova soustavná práce, kterou on v Manchesteru dělá, dělal jí v Bayernu, dělal jí v Barceloně a on podle mě je prostě Guardiola nejlepší trenér na světě, co se týče domácích soutěží. Prostě na světě neexistuje lepší trenér na domácí dlouhodobý soutěže. Samozřejmě, jak tady bylo jako zřečeno na Ligu mistrů, je to zase taková extra třída úplně není, nebo jako víme, že tam má určitý jako svoje mouchy. Ale co se týče domácích soutěží, tak je podle mě Guardiola nejlepší na světě tady v tom. On opravdu jako dokáže vytvořit něco, co potom dominuje několik let klidně. A samozřejmě není to jenom o té dominanci jako současný, protože já věřím, že pokud Guardiola v budoucnu odejde, tak on je schopnej, ne že odejde a ten tým prostě čeká nějaký jakože downfall, ale já si myslím, že on je i schopnej ten tým připravit na ten jeho odchod a i potom, co odejde, tak ten tým bude schopný mít nějaký ty úspěchy z té jeho práce, i když už na Guardiola nebude. Jo, takže za mě, co se týče dominance City a úspěchu City, tak je to z drtivý většiny, ne celá, ale drtivá většina je Guardiolova práce. K Guardiolovi se ještě dostaneme. Dan, ty, jako to vnímáš? Čiže je to teda zásluha hlavně Pepka? Jako ve finále řeknu podobnou věc jako Liam, ale já bych chtěl jen zmínit, prostě Pepovo neúspěšný angažmá v Bayernu. Bayern je super klub, taky s vysokým rozpočtem, taky měl podobné možnosti. Podle mě City a německá liga je, jak všichni víme, o dost jednodušší, takže by se předpokládalo, že to angažmá bude o něco lehčí. Podle mě šlo hlavně o to, jak si to prostě všechno sedlo dohromady. Hele, já ti do toho jenom skočím, sorry, ale my se bavíme celou dobu o Guardiolovi v lize a on vyhrál za tři sezony 3 tituly v Německu. Víš, jo, jako, že ty já vím a to chápu, ale ty narážíš na Ligu mistrů, ale já mluvil o tom, že Guardiola je nejlepší a dominantní jako v lize. A v City tu Ligu mistrů nevyhrál ani za dvojnásobný čas.
Takže otázka teďka je jeho angažmá v City neúspěšný, protože nevyhrál Ligu mistrů. Víš, co je blbost samozřejmě, ale jakože víš, no. že v lize mistrů jakoby to všichni jako víme, že to není, ale takhle dominantní on v lize byl taky dominantní s tím Bayernem a vím, že Bayern vyhrává titul i teď, ale nejsou tak dominantní ani náhodou jako pod Guardiolou. On tam ničil 6-7-0 ty týmy v Německu. A to je jenom... A pokračuj, sorry. Já jsem se teda z toho chtěl dostat do té Premier League, co jsi říkal. Jo, za tu dobu, co trénuje teda 3 tituly, je těžký jakoby říct o někom, kdo takhle často vyhrává tituly. Ještě v lize, kde se to pořád mění a každý rok může být favoritem někdo jiný, tak on udělal zase ty favorita na každou sezonu, co jako on trénuje City. Což jako předtím nebylo prostě. A vlastně on tomu týmu dodal takovou komplexnost, jak říkal Liam, on na to prostě má to nějaký směr a jakmile my se teda, jak jsi říkal, ještě se dostaneme k smlouvám s Pepem právě později, tak to teď nebudu zmiňovat, ale ohledně té Ligy mistrů, on jako všichni víme, jak to je s Pepkem v Lize mistrů, ale jako nemůžeš, jako ona s tím není co dělat. Byla by největší kravina jako vůbec prostě vyhodit Guardiolu. I kvůli té Lize mistrů. I když se oni dostal do finále Ligy mistrů, sice ji nevyhrál, pořád je to nějaký pokrok. Já si myslím, že nemůžeš chtít jako všechno najednou. A já osobně jsem zastánce toho, že jakmile je vyhraný titul, tak všechno ostatní už je jakoby jen navíc, bonus. Mm-hmm. Luky, může být v dnešním fotbale cíl, alebo může se sezona považovat za neúspěšnou, když se vyhrá liga a nevyhrá se Liga mistrů? Ne. Pokud nejsi Paříž. Mm-hmm. Jakože Paříž to tam má fakt, že tam ten zbytek týmu je fakt, takže to je úplně... Prakticky jako o ničem. Lebo za mňa nastaví cíl, že musíš vyhrať Ligu majstrov, to je akože dosť taký blbý cíl. No. Jedna vec a hlavne za mňa, Ligu mistrů nevyhraje vždycky nejlepší tým. Chelsea nebyla nejlepší tým v Evropě minulý rok, přesto vyhrál Ligu mistrů. Za mňa, pokud vyhraješ Ligu, tak je jasný, že seš nejlepší v daný zemi. To je fakt. Nemůžeš vyhrát ligu bez toho, abys nebyl nejlepší v daný zemi. To prostě nejde. Protože máš tam je to dlouhodobá forma, dlouhodobě musíš být konzistentní a tak dále. Zatímco v Lize mistrů ti stačí mít jeden blbej zápas a když to bude domácí zápas, kde prohraješ třeba 3-1, tak prakticky můžeš ty Lize mistrů skončit. Jo? A i když na hřišti soupeře vyhraješ 2-0. Teď už se to pravidlo na goly změnilo, ale dejme tomu, že víš, že stačí ti prostě fakt jeden, nebo dejme tomu dva blbý zápasy a končíš. A je úplně jedno, že si víš, že prostě v semifinále můžeš skončit kvůli jednomu dvou blbým zápasům a je úplně jedno, že si do té doby měl skóre 65-1. Mhm. Alebo dvou výborným nezajímá. Výkonom Kantého. Přesně tak. Nebo tě prostě zničí kluk se zlatým míčem. Presne tak. Takže tak, no. Liam, otázka na tú Ligu majstrov. V 8 finále máte, dá sa povedať, pomerne hrateľného súpera, Sporting. Bude toto tá sezóna, v ktorej sa to podarí? Vieme, že tá minulá... asi nemusíme rozprávať, že si to zaslúžili. Asi, samozrejme, na zásluhy sa nehrá. Ale bude toto tá sezóna, keď to už konečne vyjde a City vyhrá Ligu majstrov? Hele, co se týče Sportingu, tak samozřejmě je to hratelný soupeř, asi ty musí postoupit, jako to je jako jasný všem. Jo, ale já bych ho jako úplně nebral bych to, jako že to je nějaký easy loss, jo, protože samozřejmě pro někoho by to mohlo být easy, ale problém je v tom, že Sporting hraje přesně tím stylem, který my nemáme rádi. Jo, oni hrajou takovej ten bojovnej, defenzivní styl, mají tam asi 5 obránců, mají tam wingbacky, prostě hrajou prostě ten styl, jako hraje třeba Wolves, jo, a prostě ten nám nejde, to nám prostě těžce nejde, tady ten styl nám jako jde. A jako nevím, jako samozřejmě musíme postoupit, to je jako jasný, no, jasný. Nemůžeme vypadnout v osmifinále se Sportingem, jako jeden rok jsme ve finále s Chelsea a druhý rok rubneme v osmifinále se Sportingem, jako to by jako to by nebylo úplně dobrý, jo. Takže jako postoupit se musí, ale rozhodně ten Sporting jako neberu jako nějakýho lehkýho soupeře, jo, zvlášť v Lize mistrů, jako co jsme všechno zažili, že nás jako a vypnul Lyon, ty vole, nebo co jsme tam ještě měli, jako to opravdu, jako já už bych se ničemu nedivil ani.
Jo, takže Sporting rozhodně neberu jako nějaký easy loss, bude to jako docela solidní boj, ale samozřejmě musí se postoupit a věřím v to, že do toho čtvrtfinále se určitě půjde. No, ale jako jestli to jako letos vyjde, já myslím, že Lukáš to řekl asi jako nejlíp. Jo, že jako ty nemůžeš prostě předpovídat Ligu mistrů tady v tom, jo. Ty prostě nevíš, koho ti vylosujou, jo. Sice jako říká se takový to jako dementní pravidlo, že musíš porazit všechny, jo, když jako chceš vyhrát, jo. To je úplná jako kravina. Jo, jako záleží na losu samozřejmě. Jo, takže nevíš, koho dostaneš, jo. Pak zase, jo, jak se říkalo, je to na dva zápasy, jo. Co jako jedna špatná, jedna penalta, jedna červená karta, to může ovlivnit nějaký zranění zrovna v ten měsíc, kdy se to hraje. A jsi prostě v háji, jo, prostě už nemáš jako žádnou větší opakovačku, jo, takže já odmítám jako nějak víc spekulovat o Lize mistrů, dokud nebudeme aspoň v tom semifinále, protože já už jsem se za ty roky naspekuloval tolik, že už mi to fakt stačí a dokud nebudeme aspoň v tom semifinále, tak já absolutně odmítám jakýkoliv spekulace, protože je mi jasný, že zase jako dostaneme do čtvrtfinále někoho, kde zase rupneme, protože budeme hrát se šesti defenzivníma záložníkama tentokrát, protože minule jsme tam neměli ani jednoho, tak to teď vykompenzujeme tím, že jich tam budeme mít šest, tyhle. Já nevím, prostě jako já odmítám jako nějaký větší spekulace o Lize mistrů, dokud nebudeme aspoň v tom semifinále. Ok, tak jiná otázka, že považuješ aspoň Manchester City za jednoho z největších favoritů? Jo, to určitě. Já si myslím, že City je dlouhodobě, třeba poslední 4 roky, vždycky jako jeden z těch top 2, top 3 největších favoritů, jo. Ale jako favoriti můžeme být, jo, ale tak to je tak všechno, jako. Jako favorit jsme určitě. To jako to asi by i ten, kdo třeba nemá rád City nebo tak musí uznat to, že City prostě je favorit nebo jeden z těch favoritů. Top 3? Já si myslím, že určitě top 3. Jo, s nevím, třeba s PSG, no, i když jako PSG jako je favorit, jako herně těžko říct, jak to zvládnou, no. Ale jako jsou jako nějakým papírovým favoritem určitě jsou. Jo, na hřišti je to trošku otázka, ale papírovým favoritem jsou. Jo. A nevím, třeba jako Real bych tam třeba hodil, jo, který jako hrajou taky skvěle momentálně. Jo, takže asi taková moje trojka. Možná ještě Bayern, no, ale tak to je. Z té trojky jenom samozřejmě jeden už vypadne, hej. Real to je, že. Dan, ako to vidíš ty? Bude toto tá sezóna, kedy sa vyhrá konečne tá Liga majstrov? A obehne sa Arsenal v počte získaných týchto trofejí. Byli bychom všichni rádi, určitě vy dva kluci, takže já se většině doufám, že jo. Ale já se strašně nerad, jako strašně nerad opakuju, co jste vlastně vy dva tady řekli, ale já bohužel nemám na výběr. V Lize mistrů prostě jediný, co můžeš udělat, je jako vyjmenovat favority. Nejde předpovědět Liga mistrů, jak Práža řekl, posedeš jeden zápas a jede prostě konec, nazdar, čau. Neuděláš nic. A já si teda myslím, že já mám teda 4 favoritů, což neznamená, že my jsme na 4. místě, ale mám 4 týmy, jako který si myslím, že by to tam mohli dokopat s momentální formou Bayern, PSG a Liverpool. A my teda Real tam nemám. Realu tolik nevěřím. Luky, a ty jako to máš s tými favoritmi, respektive či veríš nejako špeciálně City minulého roku, to finále, no, bylo dost smolné, povedal by som. Jo, jo. Hele, já bych si klidně vsadil na to, že to nevyhrajou. Já jsem o tom fakt jakože přesvědčený, že nevyhrajou. A není to tím, že... Já tak doufám, že to teraz potom to vyhrajou, že ty to vystrihnou. No a čo? Hele, a jde to v pohodě, ty vole, klidně jo. Ale hele, já bych si asi klidně vsadím, klidně s někým z vás, že já jsem fakt si jistý, že to nevyhraju. Klidně se můžu dostat do finále, ale já jsem fakt jistý, jestli chcete kluci někdo vsadit, jsem open. A moje, já mám dvojici favoritů, největší, a to je za mě Bayern Liverpool. To je moje dvojka, která si myslím, že pokud, jako víme, jak to je, jak já jsem říkal, prostě může přijít zranění, los, špatný Kante. Timing té formy, přesně tak, může proti vám, vlastně Pedri proti vám nastoupit nemůže, takže vás nikdo neuběhá. No, takže za mě asi Bayern Liverpool a obecně ty favoriti bych asi dal taky 4 a jenom to podobnou jako Dan, jenom bych vyměnil Paříž za Real. Ten Real prostě zase v té Lize mistrů má pro mě, jednak jsou kompaktní, jsou zkušený, to je taky důležitý. Zkušený kluků mají dost. A tak nějak jakoby mně přijde, že ten Real sice není nejlepší a jsem 100% přesvědčený, že by v Premier League ani náhodou titul nevyhráli s momentálním kádrem. Ale v té Lize mistrů je to něco trošku jiného.
Mají tam hráči, kteří to několikrát vyhráli, mají tam hráči, kteří dokážou dát gól, naopak moc gólu nedostávají, takže jako ten Real tam je, naopak Paříži třeba vůbec nevěřím. Já když jsem viděl hrát Paříž, tak jako jestli oni vyhrajou, tak to mě šokuje víc, než kdyby to vyhrálo City. Mhm, ok. To je jako to. Ale hele, takhle zase, jo, co je leden, že jo. Ono klidně se může stát, že oni postoupí teďka přes ten Real a my uvidíme třeba teďka proti Realu, že najednou si ty hráči začnou vracet. Ale jestli budou hrát tím stylem, co hráli doteď, že tam ty tři stojí vepředu a povídají si na půlce, tak samozřejmě s tímhle stylem to nejde, ale hele, zase jo, teďka může to být takový, že si řeknou, hej, hrajem proti Realu, prostě když s nima prohrajem, tak nám prakticky skončila sezona, Neymar může na karneval a Messi tam může... Zase grou na narosky. No, přesně tak. Takže pokud hráči v Paříži začnou makat, tak to je úplně něco jiného. Myslím konkrétně ty tři v útoku, pokud se začnou vracet, nebo respektive ono jde jenom o Mbappého a Neymara, Messi se vrací stejně jako nebude. Ale pokud oni dva se začnou vracet, ty vole, ale tak Messi jako, že se vrací, Paříž... Já. Jo, Messi už se lehá i pod zeď. Jo, ten... No. Hashtag týmovej. Takže no, to jsem cenil, jak tam udělali, že obětavej, že Ronaldo si podzeď ještě nelek. Cenil jak svině, no. No, takže asi tak, no, ale jako co se týče toho City, tak já jsem přesvědčený, že v lize vyhrajou, oni mají prostě, ten tým je lepší, co se týče šířky kádru a co se týče herního stylu a všeho, tak jsou v Premier League za mě určitě nejdál a určitě jsou za mě nejlepší. Prostě Liverpool má za mě lepší základní sestavu, ale komplexně na dlouhodobou soutěž bych si určitě vsadil spíš na City. Ale okay. Vůbec mistrů naopak věřím víc Liverpoolu. No. Tak můžete nám napísať poslucháči do komentárov, že kto podľa vás, samozrejme máme iba január, vyhrá Ligu majstrov alebo koho považujete za nejakých najväčších favoritov. Poďme sa ale pozrieť na prestupák, či už ten, tak sa povie, januárový alebo letný minulý. Začneme teda tým letným. Tých posíl asi taká najzásadnejšia Jack Grealish, Scotta Carsona, prepáčte, ale riešiť nebudeme, aj keď vieme, že má veľký vplyv na kabínu a na to všetko. Ale Jack Grealish prišiel za 117,5 milióna, bol to vlastne najdrahší nákup celého leta, spomenutí všetkých tímov. Čo sa týka jeho štatistik, tak môžem to rovno povedať, 23 zápasov, 3 góly, 3 asistencie a nejakých 1700 skoro odohraných minút. Liam, si spokojný s jeho príchodom, že ako hodnotíš jeho výkony na ihrisku? Vyplatila sa tá suma? Ja tady očekávam nejaký konflikt teď momentálne ako názoru. Ne, za mňa ako Grealish, jako nevím, jestli je momentálně vhodný se bavit o tom, jestli se ta suma vyplatila po půl roce, jo, to je podle mě ještě jako hodně brzo, jo, podle mě jako můžeme nějak jakože bilancovat, jo, jestli se to vyplatilo nebo ne až po nějakých těch 3-4 letech třeba, jo, takže půl roku je ještě hodně krátká doba. A co se týče statistik, tak samozřejmě jako ta produktivita je největší problém a pro mě to ani jako nebylo zklamání, já jsem to očekával, protože když jsem vlastně točil video o Grealishovi, když přicházel, protože ten přestup jako zvednul velkou vlnu, jako ne že kritiky, ale tak bylo několik skupin lidí, kteří to buď kritizovali, nebo pro ten přestup byli. Takže jsem se to snažil tak nějak zesumírovat a já jsem tam říkal, že Grealish prostě jako nikdy nebyl nějaký jako velký hráč, co se týče jako produktivity, takže já jsem očekával, že prostě nebude mít 20 gólů a 40 asistencí. Jo, mně to bylo jasný, že on prostě jako ta produktivita, že nebude zas tak jako vábná pro oči, ale zase když se na to podíváme herně, tak si myslím, že Grealish prostě hraje skvěle. Jo, za mě jako, když se podíváme na trošku pokročilejší statistiky, nejenom ty góly, asistence, tak já mám pocit, že on je jeden z nejlepších v týmu, i nejlepší v lize, nebo jeden z nejlepších v lize, co se týče nějakého progresivního vyvážení míče do 16, progresivních přihrávek do 16, klíčové přihrávky, vytvořený šance, takže on opravdu jako herně fakt jako není špatný, on je fakt jako výborný hráč. A myslím si, že on je spíš jakoby kritizovaný za tu sumu, než za ty výkony, jo, protože já si pamatuju třeba poslední zápas se Southamptonem, kdy byl Grealish reálně nejlepší hráč na hřišti za City, jako bez pochyby, jako on byl nejlepší hráč City, ofenzivní hráč City samozřejmě, nebudu brát defenzivní, čistě ofenzivní hráč City byl nejlepší v tom zápase.
ale prostě automaticky lidi začali psát, že jo, vyhoďte ho z toho týmu, prostě ať střídá, ať vypadne, prostě hraje úplnou píču, vole, je úplně k ničemu, 100 milionů nikde prostě a takovýhle sračky. A přitom on byl reálně nejlepší. Takže v tu chvíli jsem si uvědomil, že ten Grealish jako opravdu může hrát sebe líp, jak chce, ale stejně ho ty lidi budou kritizovat, jo, takže za mě Grealish samozřejmě nenaplnil moje očekávání, samozřejmě od něj očekávám víc, to je jako bez debat, to asi všichni. Více očekávám, se týká produktivity hlavně? Teď jsem to chtěl říct správně. Mm. Hlavně tu produktivitu musí zvednout, jako to je jako jasný, jo. Neříkám 30 gólů, není to Salah, jo, to nikdo nechce. Jo, ale aspoň prostě, aby to zvednul trošku víc, jo, a to tak, jenom tak mezi náma, jo, ta produktivita je taky trošku zkreslená, jo, protože jenom teď z hlavy mi napadne asi 6 situací, kdy si mohl dát 100% gólovku a on to zahodil, jo, takže on mohl mít klidně jako 13 gólů a 5 asistencí a hned by se lidi na něj dívali trošku jinak, jo. Takže samozřejmě to trošku zkreslený, ale to jako je jedno. Ale za mě jako Grealish hodnotit ho po půl roce je zbytečný, ještě bych počkal nějaký ten rok, dva. Samozřejmě uznávám, že za 100 milionů chceš ten okamžitý impact, jo, to je jako jasný. Ale prostě, jo, Grealish, první přestup v kariéře, nikdy v životě nehrál takhle jako velký ambice, jo, má nějaký psychický jako problémy z toho trošku. Chápu, že to je pro něj těžký, já mu věřím, já mu fandím a věřím, že pro nás může být v budoucnu hodně důležitý hráč. A nesouhlasím s tou kritikou, kterou jako dostává, protože herně je fakt jako skvělej a nevím, jako... Vůbec ho nevnímám jako nějaký flop nebo nějakýho hráče, který by vysloveně propadnul v City. Jo, to tady jako byli jiný talenti, jako který vysloveně propadli. Dvě krátké otázky. Prvá je tá, aby si to nejako jeho celkovo prínos, výkonnosť nejako očísloval, dajme tomu od 1 do 10. Tyjo, od jedničky do desítky, s tím desítka je nejvíc, jo? Ano, desítka je nejlepší. A přínos týmu, jo? Tyjo, ako celkovo, akože ten prestup, prínos, výkon, vlastne všetko, ako by si to nejako, samozrejme aj tá cenovka niekde, aby bola v hlave určite. Jako ta cenovka, ta je asi největší problém, protože kdyby jako to šlo jenom jakoby o přínos, tak jediný, jako co bych mu vytknul, tak je ta produktivita jedině, no. A ta cena to sráží hodně dolů, protože samozřejmě jako za 100 milionů chceš prostě víc, no, jako přirozeně, že jo. Kdyby Grealish přišel za 40, tak ho nikdo takhle nekritizuje, že jo. To je jasné. Takže, tyjo, nevím, 7. Asi 7 bych dal, jako, no, asi jo. A ještě ta druhá otázka, keby si viděl, dajme tomu, týchto 6 mesiacov, jeho výkonnosť, no, zaplatil by si za něho takúto čiastku, práve teraz hovorí. Ale vôbec, ja som, i když postupoval, tak som říkal, že těch 100 milionů je úlet. Jo, ja bych za ní, ani v to léto bych to nezaplatil, jo, prostě, ja som říkal, Grealish je hráč prostě na 60, max 70, jo, takže, jako, a ani to možná ne, jako, takže jako i těch 100 milionů byl jako podle mě totální přestřel. Takže nezaplatil by si v januári tu částku? Vůbec, ne, 100 milionů nikdy v životě, ani to minulý léto, když se říkalo to, že to je výkupka a že buď 100 milionů nebo nic, protože Aston Villa nechce jednat, tak jsem říkal, ok, jako sice bych tady toho Grealishe třeba i chtěl, ale 100 milionů v životě za takovýhle hráče prostě nemůže padnout, to není hráč na 100 milionů. Jo, takže jenom k tomu bych ještě řekl, já nesouhlasím s tím, že Grealish je jako špatný přestup, ale souhlasím s tím, že Grealish je naprosto předražený přestup, on nikdy v životě nestál 100 milionů, jo, takže ani teď v lednu bych to nezaplatil těch 100 milionů, max prostě těch 60, jako v životě bych za něj nedal stovku. Ale tak, že bral by si ho do týmu za nějakou adekvátnu. Jo, samozřejmě za třeba kdyby řekli 60, 70 max, šel bych po něm, asi bych po něm šel, ale za 100 milionů vůbec nikdy prostě. Luky, Liam, dá sa povedať, že Grealish sa pochválil, vytkol mu tú produktivitu, takže otázka na teba, že čo ty a Grealish, a ešte taká podotázka, že nie je aj férové na mieste očakávať za tých 115 alebo koľko miliónov aj tie góly a asistencie? Predsa len je to ofenzívny hráč. Ja si myslím, že k tomu skoro asi ani nic nedodám, akože Liam vystihol akože naprosto presne to, co ja som chtiel říct, že my od začátku kritizujem Grealishe. A ta kritika je na místě, protože on stál 115 nebo kolik milionů. 117. Takže ho hodnotíme kolik? 117,5 euro. No, 107, no dobrý, tak 115, 117. A my ho samozřejmě hodnotíme jako hráče, který stál teda 117 milionů euro. My ho nehodnotíme jako hodného kluka, který hezky hraje fotbal, ale hodnotíme ho jako hráče, který stál 117 milionů euro. Stejně jako Lukaka nehodnotí jako hráče, který tyjo, bojuje dobře, dal pár gólů, ne, hodnotí ho jako 100 milionový přestup. Jo, a
a stejně tak i Grealish musí být tak hodnocený. Takže samozřejmě, pokud se podíváme na cenovku, tak to hodnocení podle mě musí být negativní. To ani nejde být pozitivní za tuhle cenu. Ale souhlasím s tím, že ten hráč je dobrý, hodí se do City, je to kvalitní fotbalista a očekávám, že v City bude delší dobu. A myslím si, že tam bude úspěšný hráč na pomezí základu lavičky. Prostě tak nějak jeden z mnoha. Máš tam prostě Mareze, Kevina, Bernarda, Fodena. Prostě já bych řekl, že v týmu máš dalších 6 Grealishů. Každý trošku jiný, ale co se týče kvality, je to na nějaký podobný bázi a upřímně, jestli ti hraje Foden nebo Grealish, nebo tam hraje Bernardo, nebo Mahrez, nebo doteďka, co tam byl Ferran Torres, já to upřímně skoro ani nepoznám, že jasně každý je typologicky trošku jiný, ale ta výkonnost je hodně podobná z nějakého dlouhodobého horizontu. Takže za mě hráč na rozšíření kádru dobrý a rozšíření kádru nemyslím lavičky, ale prostě City za mě nemá základ a lavičku. City za mě má široký kádr, který je kvalitní a je ti jedno v uvozovkách, kdo tam nastoupí. A do tohohle je Grealish skvělej, ale jak říkal jen, ta cena je prostě úplně mimo. A nějaké číselné hodnotěně, trůfal by si? Pokud se podíváme na tu cenu, takhle, kdyby stál 60, tak je moje hodnocení 7. Ale nestál. Nestál. Maximálně 5. Jako vzhledem k té ceně, je to nejdražší hráč v historii Premier League, pokud se nepletu. Jo. A má 3 góly a 3 asistence. A ty musíš, je to ofenzivní hráč, který hraje na postu, kde máš být produktivní. A já vím, že lidi vždycky píšou, ty jo, hodnotíte jenom čísla, řešíte jenom čísla, ale ono nekupuješ toho hráče kvůli tomu, aby vyvážil míč. Adama Traore taky vyváží míč, když to přeženu. Já bych tomu jenom dodal, že ano, já chápu to, že od ofenzivního hráče očekáváš góly, asistence, ale zase se musíš podívat, kdo je ten ofenzivní hráč, protože máš hráče, od kterých to vysloveně čekáš, jako máš Salaha, u kterého čekáš 20-30 gólů třeba za sezónu, ale pak máš hráče, kteří jsou ofenzivní, ale ty čísla, prostě vem si třeba Mahreze, který je pro nás absolutně klíčový, ale on taky nezáří nějakýma velkýma číslama, on taky nedává 20 gólů, ale je pro nás jako herně absolutně klíčový. V letošní sezóně i v minulý sezóně byl pro nás klíčový. Jo, a Grealishe, já spíš Grealishe beru jako takovýho toho hráče, který je daleko platnější do finální, až té finální fáze, než ten, kdo by to měl zakončovat. Teď on i hraje v podstatě takovýho toho hráče, který nechodí z křídla, aby zakončoval. On chodí z toho křídla spíš jakoby do prostřed hřiště, aby tam pomáhal s tou tvorbou, nebo hraje na pozici falešní devítky taky někdy, což taky není hráč, který by měl střílet góly, ale je to spíš hráč, který taky pomáhá spíš s tím build-upem v té hře. Jo, a on prostě, nevím, jako chápu to, že on tu produktivitu mít musí a já s tím souhlasím, že se musí zvednout ta produktivita, 100%. Ale nehodnotil bych ho vysloveně, že nemá produktivitu taky vysloveně, to je průser, jako. Jo, to si jako nemyslím, protože jeho silné stránky jsou trošku jinde, než je ta produktivita, podle mě, aspoň teda, jako. Že proto já ho spíš vnímám, a i v tom videu, co jsem, tak jsem říkal, že já ho spíš vnímám jako takovýho, něco ve stylu Kevina. Sice Kevin má taky jako produktivitu, dá třeba 20 asistencí, ale prostě spíš toho tvůrce, než jako hráče, který zakončuje, vnímám Grealishe. Jo, chápu, a v tom případě bych od ní, ale i mně jedno, jestli bude dávat goly nebo asistence, ale mně jde o doručený finální produkt. A ten nemá ani v golech, ani v asistencích. On nemusí tam zbíhat a dávat nůžky z centru. Ale musí za mě dávat i finální přihrávky, protože s kým ho můžeš srovnat, nevím, jaký má čísla letos Foden, Mount, a to jsou za mě hráči, Bruno. Se kterým Bruno, Kevin jako letos teda čísla jako takový nemá, ale to jsou za mě hráči, se kterým ho můžeš srovnávat. A já bych se nedivil, kdyby v tom vyšel jako jeden právě z nejhorších. Že za mě, já chápu, že není Salah, ale se Salahem ho ani nikdo nesrovnává. Ale srovnáváš ho s hráčema, který hrajou na, dejme tomu, podobné pozici, i když v City je to fakt specifický. A další věc je, že kdyby v Arsenalu měl horší čísla, tak v úvozovkách nikdo nic moc neřekne. A on hraje v nejlepším týmu v lize, kde to je mnohem jako i jednodušší mít nějakým způsobem ty čísla, protože víme, že i Ferran Torres prostě hrál párkrát, ale byl produktivní. Vím, jiný post, jiný typ hráče, on se prostě tlačil zase víc do zakončení a tak. Ale jak říkám, hele, kdyby on stál pade,
Tak já jsem v naprostém klidu, no, je to prostě jenom o té ceně, no, to není o něčím jiném. S tím souhlasím. A já jenom, jo, on kdyby stál pade, tak říkám, hej jo, v pohodě přestup, jakože je dobrý, jakože mohl být o něco produktivnější, ale jakože v klidu, nemám s tím žádný problém, v mezihře dobrý, ale v momentě, kdy ten hráč stojí 115 nebo 117, tak to prostě nemůže stačit, protože v mezihře je výborný Tielemans, dal by si za Tielemanse 117, nikdo by to nikdy nedal. Jo, takže to je jako jenom ten point, že za tu cenu tam, ať chceš, ať je sebe lepší v mezihře, tak musíš být produktivní. Ani za Krose by nikdo nedal nikdy 117. A kdo je lepší v mezihře než on? Nikdo. Jo, takže... Kdyby točil TikToky, tak Ed Woodward by dal. Ale to jo, moje... tak to určitě. Jinak pokračuj. Ale, jo, no. Ale víš, že to je ten point, za žádného hráče, který nemá finální produkt, by nikdo nedal 117 milionů. To prostě to se nikdy předtím ani potom nestane, pokud hráči nezačnou přestupovat jako za mnohem větší částky, jo, ale minimálně předtím se to nikdy nestalo, že i když to byl záložník za ranec peněz, tak byl vždycky produktivní. A vždycky prostě se tam, to očekávalo. Je tam prostě nálepka teda, už ostane na Grealishu. Bude, no. Hele, ono podle mě ve finále, když se na to podíváme, tak on v City může hrát dalších 6-7 let a ve finále ta jeho kariéra bude hodnocená podle mě úspěšně, si myslím já. No jasné. Ale já od něj nikdy nečekám, že bude mít nějaký ultra čísla. Jo? Já to od něj fakt nečekám, protože já si ani nemyslím, že je toho jako schopnej. Ale když tam bude 6-7 let, tak si řeknou, hele, ta cena byla přestřelená, ale vydržel tady dlouho a stabilně měl OK výkony. Takže ve finále bude hodnocený úspěšně. Ale v téhle první sezóně za mě nemůže být jako hodnocený úspěšně. To s poměrou na tu cenu prostě není možný. Dáme priestor teraz Danovi. Dan, ako to vidíš ty? Grealish, ta jeho výkonnosť, cena a všetko okolo toho. Jo, já jsem tady observoval, co kluci řeknou a nějak tak se vyplnilo to, co jsem očekával. U mě se nic nezměnilo od léta, bohužel. Za 60 by to bylo lepší trochu. Strašně mě... Ne, to jsem nechtěl říct. Vůbec mě nemrzí, že Bernardo chytl formu, ale chtěl jsem vidět Grealishe v záloze s Kevinem. To se už jako nestane, no. Což je škoda, protože si myslím, že tam by mohl být o něco platnější. A na levém křídle momentálně zabírá jako místo Fodenové. Mě ještě na tom celém vadilo, že to prostě byl, že 120 milionů za hráče, který vlastně jako nebyl necessary. Bohužel to jako musím říct, ale prostě zabírá tam místo Fodenové, který jako hraje na falešný devíce. A jak říkáte vy, za 60 bych si asi taky nestěžoval, ale mě to strašně mě to prostě bije do očí, ta částka. A nemůžu na to prostě zapomenout a nesoudit podle toho. Kršou navíc jsem strašně alergický na jeho kličku, na jeho Robénovku. Do vnitra hříska. Já tu kličku prostě přečtu už od půlky hřiště a mě to strašně bolí, že mu to vychází pořád do háje. Ne, ale... celkový přínos, jasně, hráč, který se hodí do City, nechci jako hodnotit za půl roku, já vůbec na něm jako nelámu hůl nebo nic takového, vůbec neříkám, jsem rád, jako, že je v týmu, má určitě velký přínos, když hraje, ale doufám, jako, že uvidím nějaký progres, ten jakoby Pepkův efekt, že tam bude ještě něco navíc. Ale já, jak říkám, já mu dávám čas, vůbec to není jako, že hej, kam, tak vůbec v letě jako nazdar. Ne, to ne. Já myslím, že má čas pochopit vlastně úplně, jak ten tým funguje a myslím, že bude ještě lepší. A produktivita je podle mě taky jen otázka času. Liam dá 15 plus 10 podle těba, je toho schopný v lige? No, alebo 10 plus 15 opačně, to je jedno prostě. Jako počkej, jako myslíš jako někdy nebo teď, jako se to dá? No, jakože či myslíš, že má na to jakože kvalitu, jako... no, na další rok o 2, o 3. No, či je to... toho jakože kvalitativně schopný, tak ono... 25 kanadských bodů. Ono bude záležet, kde bude hrát, jo, protože jak tady řekl Dan,
Já jsem taky tak trošku alergický na Grealishe na levém křídle. Já vím, že tam hrával v Astonville a že tam hrával dobře, ale prostě v Astonville se hrál na protiútoky, on to prostě uměl na tom křídle do otevřený obrany, tady se nehraje do otevřený obrany, tady to je úplně jiný křídlo, než Astonville má křídla. Jo, takže já jsem i předtím, než přicházel, tak jsem jako jasně říkal, že pro mě Grealish je a vždycky bude desítka. Pro mě bude střední záložník. A já prostě, jestli mám mít Grealish nějakou budoucnost v City, tak je to podle mě jedině v záloze. Protože řekněme si to upřímně, Grealish není nějaký extra velký sprinter, takže nikomu extra neuteče. Co se týče driblingu, tak jako jo, umí s míčem, ale že by jako to tam nějak jako, že by to byl Mahrez, který je schopný projít tři hráče jako zároveň, to taky úplně ne. On má jako jednu, dvě kličky, který neustále používá, jo, takže to je asi jediný, co on má v tom arzenálu, jako z kliček. Takže za mě jako, jo, je strašně předvídatelný na tom křídle, takže já bych ho jedině, pokud má mít Grealish jako někde nějakou budoucnost, tak já ho taky vidím ve středu hřiště, ať už točit se s Kevinem, protože víme, že Kevin, jo, někdy třeba jako mu to nejde, jo, nebo už má 30 let, jo, nebo někdy je náchylný na zranění, tak může se točit s Kevinem, nebo může hrát vedle Kevina. Prostě podle mě ve středu hřiště pro Grealish je jediná šance, jak nějak jako víc uspět, protože tam tu rychlost tolik nepotřebuje, dribbling tam jako tak nějak stačí jako na tom střed hřiště a může tam tvořit, jo, může tam tvořit, což je jeho nejsilnější aspekt, ta tvorba hry, jo, takže myslím si, že pokud bude hrát v tom středu, teoreticky by třeba 20-25 bodů jako mohl dát. Teoreticky, jako by to mohl dát, jo. Ale myslím si, že jakmile bude hrát jako na křídle, tak nemá šanci. Jo, protože... Ne, prostě, na křídle podle mě nemá šanci jako být jako zase takhle produktivní, protože je úplně jiný křídlo, než jako, jaký by měl být, aby byl produktivní z křídla. Keď jste rozprávali o tom středě, tak téma Foden a střed ihriska už padla? Já si... Lebo rozprávate, že Grealish vlastne, že má hrať v strede, že boli by ste radi, že by sa rotoval s Kevinom, no. Ako si povedal, že tým pádom Foden a stredný záložník to už padlo. No ale tak ako tak uví, co bude, že jo, Kevin má 30 let, Gündogan má 30 let, jo, Bernardo zatím... No ale ako to vidíte vy, akože tak, či Foden teda bude tým krídelníkom, alebo bude záložníkom? Podľa mňa Foden je daleko lepší křídlo než Grealish. Jo, takže momentálně bych... Produktivní. No rozhodně, a je lepší prostě, jako nikdy bych si nevzal Grealishe na křídlo místo Fodena na křídlo. Jo, ač je to jako vtipný, že jsme ho vždycky několik let jsme to kritizovali, že jako Foden hraje na křídla a přitom je jako asi naše nejlepší levý křídlo momentálně, už asi dva roky. Ale jako momentálně jako je Foden na křídle jednoznačně lepší, takže já bych... je naše nejlepší levý křídlo podle mě. Jo, ani Sterling, ani Mahrez, nikdo prostě nehraje na levém křídle tak dobře jako Foden. Takže za mě jako já bych toho Fodena momentálně využíval spíš na tom křídle a Grealishe bych se snažil tlačit do toho středu. Jo, ale samozřejmě Bůh ví, co bude časem, víš co, že jo, jako já bych se vůbec nebránil tomu Fodena taky přesunout do středu hřiště, pokud třeba Kevin už nebude v týmu, nebo Gündogan nebude v týmu, jo, nebo Bernardo nebude v týmu, Bůh ví, co bude, jako nikdo nevíme, že jo, takže já bych vůbec nezatracoval tu myšlenku Fodena ve středu hřiště, ale momentálně bych ho spíš tlačil na to křídlo, protože tam je jako momentálně asi nejlepší v týmu. Nebo nejlepší z týmu je tam jako na tom levém křídle. To znělo hodně kriticky vůči Kevinovi, překvapivě pro mě. Jako co? Mně přijde jako, ne že bys ho odepisoval nebo tak, ale prostě podle mě Kevin Bernardo je v momentální situaci prostě jako... Neotřesitelná záloha. No, jasně, ale třeba Bernardo, minulý léto chtěl odejít, jo? Což je potvrzený, to víš. Já vím. A teď se mu daří, super. Ale bude chtít zůstat i jako příští léto? Třeba si řekne, hele, dal jsem tady další sezónu, hrál jsem skvěle, tak teď už mě puste do toho Španělska. Jo, a máš volný místo. Jo, přesně. Třeba. Já jsem tohle přesně jsem chtěl zmínit, no. Že to právě není jen to Kevinovo místo, který je jakoby... v potenciální možnosti pro rotaci, že právě se může stát, že víš co, jako v letě se může stát, že Bernardo zase bude mít nějaký motivační problémy a v momentální jako situaci prostě Real za ní může vyslovit třeba 80. Hele, to jo, ale problém Bernarda za mě nikdy nebyl, že bych chtěl odejít ze City kvůli tomu, že by se mu tam nelíbilo. On nebyl člen základní sestavy, proto chtěl odejít. Za mě nehrál jako minulý rok ty nejdůležitější zápasy. Hrál ve finále Ligy mistrů, on hrál důležitý zápasy. On nebyl vidět, protože nehrál dobře, ale hrál. On byl člen základní sestavy, hrál. Fakt, jako já...
klidně si to rozklikněte, on hrál důležitý zápasy, hrál často, akorát nebyl vidět, to je ten největší, a to říkají všichni říkají, že ale... on chtěl odejít, protože nehrál, on hrál, akorát nehrál dobře, to je všechno, on neměl formu, ale hrál důležitý zápasy. A nehrál na jiném postu, že nehrál falešnou hrál devítku? Taky, ale hrál i ve středu, hrál falešnou devítku, hrál i ve středu, on hrál... Okay. Hrával křídlo, teď to křídlo už vůbec nehraje prakticky a hrával buď falešnou devítku, no. Nebo ve středu a Gündogan hrával falešnou devítku, on se točil s Gündoganem na těch dvou postech, že buď Gündogan falešná devítka, Bernardo střed, nebo Bernardo falešná devítka, Gündogan střed. Mm-hmm. No on byl vlastně strašně zastíněný tím, jako... Gündoganem hlavně, no, protože ten byl vidět přesně, nejvíc. Jako měl skvělou, přesně tak. A nebo možná se jenom necítil dost jako vážený v tom týmu, no, víš, jako že možná tím, že nehrál tak dobře, takže necítil jako takovou podporu a možná i proto třeba chtěl odejít, no. Já si třeba nedovedu představit, že by v momentální formě Bernardo chtěl odejít. To je podle mě tak moc nereálný, no, že to... Ale podívej se na City, jak říkáš, prostě tým asi s nejlepší šířkou kádru na světě momentálně a musíš mít prostě silnou mentalitu a chtít bojovat o to svoje místo, protože jak vidíš, to je prostě každý půl rok jinak. A teď Gundo dával příspěvek na Instagram, že prostě hej, takhle to v City funguje. Prostě jednou chytne někdo formu a ty třeba dva měsíce nemusíš žát a uděláš s tím hovno, neuděláš s tím nic prostě. A takhle to prostě a musíš mít tu samou mentalitu, nebo dopadneš jak Ferran. Klohučem do Barcelony šel. Budeš hrát s Pedrem. To Pedri jokes. Těma nás ukryžují na hranici, jak Barcelony. Pedri jokes jsou lepší, jak mama jokes. Ale právě k tomu Ferranovi jsem se chcel dostať. Odchádza teda za krásných 55 milionů eur, išel do té Barcelony. Nevím teda, koho jsem se pýtal, můžem se Lukyho pýtať. Ako si vnímal ty jeho odchod? Akože, že vlastně odchádza 55 miliónov cenovka, herný priestor, ktorý dostával, Lomka nedostával. Uh-huh. Je to strata? Skvělý finanční rozhodnutí. Přišel za málo, odešel za víc. Byl to člen širšího kádru, který byl fakt jako náhradník. Byl úplně na tom posledním místě v tom útoku. Takže za mě jako... úplná paráda, tam není absolutně nic, co ryža, kritizovat, to přesně tak, basmátej. Mm. Liam, ako to vnímaš ty, že Ferran odchádza za tu čiastku, ale možno či aj ťa nemrzí, že odchádza taký hráč, akože mladý, všetko perspektívny, určite áno, veď dokázal mať dobré zápasy, čiže to nemrzí, že odchádza, aj keď cenovka je krásna. Ale ani ne, jak tady bylo řečeno, on byl člen jako lavičky, jo, tak on měl skvělý ten první půl rok, co tady byl v City. Pak dostal covid v půlce roku a absolutně se vytratil, jo, vůbec nehrál. Pak měl skvělý euro. Se zranil. A pak zase nehrál, protože byl zraněný, jo, takže on prakticky v City odehrál půl rok, jo, takže nějak aktivně, nějak jakože pravidelně, jo. A myslím si, že za takovýhle hráče, za kterýho si dal 23 milionů a za prakticky odehrál od tebe nějaký jako reálný půl rok, dostat 50 milionů s plus 10 bonusama, tak je podle mě jako skvělý obchod. Sice ano, bude se to splácet asi 2-3 roky, ale aspoň jako aspoň něco jako aspoň je vidět, že i my umíme jako někdy něco prodat jako za výhodnou cenu. Takže jako za mě v pohodě. Mě ani nemrzí, že odchází Ferran jako hráč, jo, protože on fakt jako byl jako lavičkář, on nebyl jako nějak extra jako důležitý. Sice když hrál, tak se mi vždycky líbil, jo. On jako byl takovej dravej, šel hodně do brány, hodně do zakončení, měl superový pohyb. Takže jako mě se jako líbil, ale nikdy jsem jako to nebral nějak tragicky, že odchází. Mě spíš jako by vadilo ten způsob, jakým odešel. Jo, že v jednu chvíli tady má proslovy o tom, jak strašně moc chce navázat na Davida Silvu. Veme si 21 a řekne, jak na něm vyrůstal na Davidu Silvovi a že chce naplnit jeho odkaz v Manchesteru City, jako měl on. Jo, to už španělská legacy, přesně. Tak, a za rok a půl prostě bere čáru do Barcelony, jakmile se ozve, jo. Takže tohle mě spíš mrzelo víc, než že odešel herně. A ještě řekne, že City byl jen jo, prostě přestupová stanice, no, to byl taky super, ty vole, ten člověk jako, ty vole, ten mě jako ten mě totálně dojebal, jako no. Přesně, jako děkujem za 30 milionů, ale už o tobě nechci to slyšet. Jako... jako City prestupová stanice je velmi vtipná. Ještě k tomu do současný Barcelony, přesně. To je jak kdyby byla ve Slavě přestupní stanice do Příbramy, ty vole. Yes, konečně jsem mohl, jo. By dream. Na rok a půl do Slavie,
A teďka konečně si můžu splnit svůj sen v Příbrami. Přesně, teď je pík mojí kariéry. Ne, vám to ukážu. Ale bude tam hvězda na druhé straně. Bude, no, tak ať jo, to může. City prestup jako, na stanice. Jako, hej, jako z pohledu Barcelony, jako super přestup pořád. Určitě. Si myslím. Podle mě tohle jako... fakt dobrý ten Ferran, jako mě se hrozně líbil City a mě od prvního zápasu se líbil, mě fakt hrozně bavil a za mě to byla nejlepší, to byl nejlepší útočník v City, který nebyl útočník. Jo, ale Gabi no, je tam. Takových je víc, no počkej Gabi, ale je útočník, že jo. No tak no, teď ne, už není, teď už je křídlo, že jo. Teď je pravý křídlo, teď no. Už je křídlo, takže teď už není no, útočník. No já vím, a přicházel jako hroťák, no právě no. Říkal, že Ferran byl nejlepší útočník, co nebyl útočník. Tak říká, a že byl... co nebyl útočník, chápem. Jo, tak jo. Pojďme ještě na prestup, zimní prestup. Vychádza Alvarez z River Plate za 18,5 milióna eur plus nějaké bonusíky. Zmluvu podpíše do roku 2027, teda podpísal. Pričom túto sezónu dokončí v River Plate na hosťovaní. Liam, nebudeme klamať, asi nikto tohto hráča špeciálne nejako akože nepoznal. Ty si o ňom niečo ale robil, myslím, že to bolo aspoň tvoje teda video. Vieš nám niečo o ňom povedať, že kto je vlastne Alvarez? Hele, jako já se nechci nějak extra do detailu jako opakovat, takže jako klidně se na to video potom lidi můžou jako podívat sami. Je to má to asi 70 minut, jo, takže je tam něco tam o tom jako říkám, ale nějak ve zkratce je to prostě hodně. Hele, a kde děláš videa? Třeba vůbec nevím, že děláš videa. Na YouTube kanál MCFC OK, je to. Já si to najdu, počkej. No a jenom ohledně toho Alvareze, tak jako Já ho vidím hodně, je to podle mě to je hodně podobný případ Ferranovi. Mladý, talentovaný kluk, hodně univerzální, pravý, levý křídlo, hroťák, je hodně komplexní ve své hře a přišel za málo, jo, takže je to stejný případ jako Ferran, jo, v podstatě. On přišel za málo a buď se z něj stane top hvězda, klíčový hráč, anebo zase za nějaký třeba 2-3 roky odejde třeba za 60. Jo, takže v podstatě jako to jako nemůže být úplně jako nemůže to být prostě jako špatný přestup. A já jsem na ně hodně zvědavej, protože z toho, co jsem jako tak nějak zaslechl, tak je to opravdu jako asi největší talent, který momentálně v Jižní Americe je. Jo, co jsem tak slyšel. Určitě. Jo, hodně jako fanoušci River Plate jako to hodně jako oplakali ten odchod, nebo jakoby to oznámení o tom odchodu. Takže jsem jako na ně hodně zvědavej, no. Ale důležitý je poznamenat, jo, že to není finální volba na hroťáka. Jo, jak hodně lidí si myslelo, že přichází Alvarez a že hroťák jako, že Haaland padá a že hroťáka už máme. Jo, tak podle všeho jako, on se bere spíš do té role toho Ferrana, jo, ten Alvarez, jo, takovýho toho pravýho křídelníka, levýho křídelníka, hroťáka, takovýho toho hráče, který nastoupí kdykoliv, kamkoliv, odehraje si svoje, je kvalitní, je mladý, je talentovaný, přišel za málo. Jo, ale stejně City podle všeho, co jsme jako tak nějak se doslechli od jako, od lidí a takhle, tak jsme se doslechli, že City i nadále jako plánuje jít po útočníkovi. Jo, víme, že Vlahovič out, Vlahovič už je v Juventusu, takže ten padá, ale pořád tady jako jsou nějaký možnosti, jo. Takže uvidíme, no, jak to bude s tím Alvarezem. Právě k útočníkovi se chcem dostat, k tomu Haalandovi, k tomu všetkému. Liam teda očekává se, že další rok bude součástí A týmu teda. I jako ten Alvarez? Jako počítá se s tím, ale teď je otázka, protože zase se vyrojily jako informace, že jak nemá zkušenosti s Evropou, jo, a má zkušenosti jenom s Jižní Amerikou, takže se plánuje nějaký ještě jako půlroční až roční hostování někde v Evropě, no, jako to měl třeba Zach Steffen, který přicházel z Ameriky, rok hostoval v Německu a pak až přišel k City, jako do A týmu. Právě k tomu jsem chtěl, či nějaké hostovat nie je reálnější, no, jako zotrvání v týmu. Právě, jako... Nějaká Granada. Mluví se o tom, že ono se hlavně mluví o tom, že on se připojí v létě a uvidí se. Většinou se mluví o tom, jo, že buď pokud jako udělá nějaký jakože opravdu dojem, že jako na to má, tak asi zůstane zřejmě a bude plnit tu roli toho Ferrana, jo, že bude prostě na každý post ready a odehraje si svoje. A potažmo potom jako samozřejmě, pokud se mu bude dařit, tak bude hrát víc. Ale samozřejmě pokud třeba nepřesvědčí a bude vidět, že potřebuje nějakou evropskou průpravu v tom fotbale, tak je realita, že ho třeba protože prostě půjde někam na hostování, nevím jestli přímo do klubu ze City Football Group, protože my momentálně nemáme žádný jiný tým v první lize, mám pocit,
v top ligách, že mám pocit, že Girona je pořád ve druhé lize ve Španělsku, takže jo. Tam asi jako ho asi házet nebudou a myslím si, že když už tak půjde někam do top pěti lig, někam do týmu asi jo, buď zůstane v Anglii, nebo půjde někam do Španělska, aby to pro něj bylo lepší, protože Španělsko je hodně podobný té Jižní Americe, že jo, takže možná ho hodí tam na to roční hostování a uvidí se, no, ale já počítám s tím, že jako zůstane s prvním týmem. Ale ještě se jako uvidí, protože jsou jako spekulace, že může, nemusí, tak uvidíme ještě, no, jak to bude. Mám taký tajný sen, popravde, aby tento Alvarez šiel na hosťovanie a jeho miesto v týme vyplnil TikToker Dybala, ako by som si užil. Dybala, ne. Moje prianie, ktoré si tak tajne želám. Každopádne, Luky Alvarez 18,5 milióna, to asi opäť podobne ako Ferran, že to asi nemôže byť neúspech. Přesně tak. Jako já jsem upřímně rád, že nepřišel do United, ale to ne, že bych proti němu něco měl, ale my klasicky... Zničil by si kariéru. Jednak on by si dojebal kariéru, to je první věc, takže z jeho pohledu bych to nedělal. Jste upřímný kluci. A z druhého pohledu my tam zase máme 18 hráčů na dva posty, takže a máme všechny talenty na světě a vždycky všichni z nich jsou největší talenti. A kupujem tady kluky z Atalanty, který nikdy nehráli za Ačko za 40 mega, což velmi ceníme. A nepotřebujeme tam jako dalšího talenta, jo? Myslím, že těch talentů je tam víc než dost. Takže já jsem v první řadě rád, že nepřišel jako do United, protože tenhle typ absolutně jako momentálně nepotřebujeme, těch hráčů tam je dost, i když do budoucna může být sebelepší. A co se týče toho přestupu, tak ze strany City skvělej přestup, náhrada za Ferrana super, i kdyby se neprosadil, tak minimálně za stejnou cenu stejně odejde. A do Barcelony? To, třeba, do Barcelony, nebo do Juventusu bude. Já bych si typl, že typnul bych si, že je reálný, i kdyby se neprosadil, tak má furt tři možnosti z týmu ze zkušený pětky. Barsa, Juve, Atletico. Takže tam furt, přesně tak, takže jako nebál bych se toho a stejně i kdyby se neprosadil, tak ono to, že otázka, prosadil se Ferran nebo ne, on se vlastně neprosadil, akorát odešel skoro za trojnásobek, že jo. Takže jako, kdyby se stejně neprosadil ten Alvarez, tak si myslím, že to nikomu vadit jako nebude, když se neprosadí a odejde za 60. Chápem ten tvoj pohľad. Liam už načrtol, že tento prestup údajne nemá ohroziť príchod útočníka. Tamto ale môže byť veľmi, veľmi zaujímavé, pretože ako už povedal tiež Liam, Vlahovič je out z hry. Toho sme tak nejako logicky brali ako nejakú druhú možnosť. Z tých, poviem to úplne top mien, ostáva teda iba Haaland. Dan pôjde po ňom City a podarí sa im to. Pretože ja som sa teda ešte nevyjadřil k Alvarezovi, takže... No, môžeš kľudne aj to spojiť. Jo, no, ja vám teda chci říct nejakou myšlenkovou mapu, co som měl, ako když sa probíralo tenhle přestup. On má teda, jemu je 21, má nejakou market value nejaký 25 miliónů, šel za 18,5, protože mu na konci kalendářního roku končí smlouva, takže ako oni ho potřebovali nejak speněžit. Zároveň som očekával, že nezůstane na půlroční hostování v Jižní Americe a že právě to bude nějaký prvoligový Španělsko nebo Portugalsko, což by bylo jakoby ideální na adaptaci podle mě. Můžu k tomu jenom dodat, že to hostování v tom River Plate je kvůli tomu, že River Plate si to vyžádalo. No to jsou části Libertadores. Já jsem to právě chtěl říct, že pak mi teda došlo, že ta cena a tohle bylo to půlroční, jako ten loanback byl asi součástí vyjednávání, takže s tím se nic dělat nedá. Každopádně za mě super přestup. Může teda, co jsem se dočet, hrát i z křídla, takový to typický, jako u nás jsou tři útočníci, úplně jedno, kdo hrál na finále. Takže, rozumíme si. No a podle mě jako on je ideální do tohohle, protože může zahrát na víc postech ale hlavně na tom rotu, který ho nemáme momentálně, ale tak my ho nepotřebujeme. Už jsme to vyřadili. A ty se ptal na potenciálního hrota v letě, co? Že či sa podle teba bude riešiť, lebo už nejako to začnem tú tému, lebo keď sme pri tom útočníkovi, tak je táto téma vlastne už aj možnosť hry von, ako budeme sa tom baviť, pretože potrebuje vlastne City toho klasického útočníka, či táto téma sa objaví opäť až tedy, keď City vlastne nevyhrá titul v Lige majstrov. Pretože ak sa pozrieme na počet gólov, tak City má
aj bez toho útočníka, 55 gólov a viac má iba Liverpool, 58. Takže či je vôbec na mieste rozprávať sa o pozícii útočníka, že, či ho vlastne City potrebuje a či to už nie je len také, poviem to taká v úvodzovkách výhovorka, že keď sa City nepodarí vyhrať Liga majstrov, tak sa povie, že proste, tak ale oni nemajú útočníka, hej, že nekúpili ho, tak preto nevyhrali Ligu majstrov. Že, či vôbec je ten útočník ešte problém a otázka v tom Manchester City? No, ja som v nejakém podcastu sem určite zmiňoval, jak si myslím, že vlastne funguje ten systém City. Pepe vždycky vymyslí nejakou novou nebo staronovou taktiku, kterou jakoby pak drtí celou Premier League po nejaký čas, než na to jako všichni přijdou a pak to musí změnit. Tato sezóna to prostě bylo, že jo, falešná devítka, minulou sezónu to bylo prostě Gundo na ofenzivním záložníkovi a je možný, doufám, že ne, protože mě se strašně líbí, jaký fotbal momentálně hrajem, ne, že by se mi ty styly předtím nelíbily, ale je možný, že prostě ty týmy, Chelsea, Tottenham a tyhle ty wingbackový, prostě najdou ten plán, jak proti nám hrát a Pepek bude jako nucený změnit taktiku a většinou, jak říkáš, se tohle děje právě po vypadnutí z Champions League vždycky. Takže podle mě tohle je téma, který budeme řešit v letě hodně, podle toho, co se stane teď na jaře právě. A já jsem pořád za příchod Hrota. A jako hlavně, když je Haaland za 75. Jako, pardon, to jako... To bychom mohli hrát klidně bez útoku a stejně bych pro něj šel. Kdybychom hráli jako Španělsko prostě se 7 záložníkama, tak klidně prostě... Jeden Haaland rovná se jeden Ferran, skoro. Každopádně, Liam, ako to vidíš ty, že je ten útočník vlastně akože potrebný, protože fakt, keď se pozrieme na to, čo predvádza City, ako hrajú, koľko dávajú gólov, aj proti veľkým týmom vyhrávajú, je to fakt opäť len taká, poviem to, akože mediálny taký ten, že hodíme to na toho útočníka, vieš, že médiá budú písať, že opäť nemajú útočníka, bude sa vyplakávať na internete, že nie je útočník, že preto sa vypadlo a pritom to ani nebude reálny dôvod, že prečo sa vypadlo. Jako tá absence, jako to rozhodne to nebude dôvod, proč sa vypadlo, že jo, pretože i minulá Liga mistrů sa nevyhrála, ne kvôli tomu, že nebyl útočník, ale kvôli tomu, že nebyl defenzívny štít, jo, takže tam, ale zase sa automaticky spekulovalo o útočníkovi, jo, pretože médiá a lidi sú proste zvyklí, že fotbal se hraje s útočníkem a jakmile tam toho útočníka Presně nemáš, tak automaticky je něco špatně. Jo, takže ale vím, že... A je to problém, keď sa nedá gól v nejakom veľkom zápase, viď zápas Chelsea a hodí sa to práve na tú absenciu toho útočníka, pritom dovtedy to šľapalo vynikajúco. Takže či to vôbec... Či vlastne si ty potrebuje toho útočníka, keď hrajú tak výborne? Ja vím, že jako my hrajeme skvěle a ten jako dívá sa na to hezky, góly padají, sme produktivní, všechno. Ale já si pořád, takže hodně lidí to evokuje, že vlastně proč ho potřebujeme vlastně, že jo, když to takhle jde. No, ale já si myslím, že ho jako rozhodně potřebujeme, protože my jako sice dáváme góly, vytváříme šance, vyhráváme zápasy, všechno funguje bez útočníka, ale pak jsou tady zápasy právě v tom, právě proti týmům, jako jsou Wolves. Jo, který to neotevřou, který brání v malém vápně a ty se nedostaneš na ten dostřel, ty to nevykombinuješ, ty nemáš jak. A potřebuješ tam prostě takovýho toho jednoho útočníka, čistýho, který potřebuje jednu a půl šanci na gól. Protože potom už ti tu šanci nedají. Jo, prostě Wolves jsou takovej ten houževnatej tým, který ti dají tak jednu, dvě šance za zápas skórovat. A když je nevyužiješ, tak máš jako velký problém. A problém je, že my potřebujeme strašně, my dáváme hodně gólů, ale potřebujeme na ty góly strašně moc šancí. Jako strašně. My třeba dáme, nevím, my třeba dáme 3 góly, což je super bez útočníka, ale potřebujeme na to 8 šancí, na ty 3 góly. Což jakoby, když ti ten tým dá 8 šancí, jako třeba Leeds, jo, tak super, to není problém, jako oni to otevřou, máš tam 8 šancí, dáš 5 gólů třeba. Ale jakmile hraješ proti týmu, který ti ty šance nedají, jako jsou třeba právě Wolves, jo, tak seš v háji a ty si potřebuješ vytvořit aspoň jednu, dvě šance a potřebuješ tam někoho, kdo tu jednu, dvě šance promění. Takže tam prostě potřebuješ toho čistého útočníka, který potřebuje tu šanci, aby dal gól. Jo, my hrajeme skvěle, ale potřebujeme strašně moc šancí na ty góly, což jako proti někomu to funguje, ale není to podle mě udržitelný. Takže za mě, ač se mi líbí, jak hrajeme a dáváme hodně gólů, vyhráváme zápasy, všechno v pohodě, tak si pořád myslím, že tam potřebujeme někoho, kdo v těch důležitých a těžkých zápasech, kde je jedna, dvě šance za zápas, tak kdo to dokáže proměnit a vyhrát ten důležitý zápas, protože nebejt ty penalty proti Wolves, tak
ztráta z Wolves jako je jasná, protože tam nebyla šance jak dát gól. Jo, takže... Mm-hmm. Musí to být ale útočník jasný základ, že musí se za něho dávat 100 milionů, alebo stačí klidně útočník, povím to v úvodzovkách samozřejmě, takovej ten Žirut, který mi jako první napadne, jakože nemyslím typologicky, že vysoký musí být, že budeme ho nakopávat lopty, ale taky ten hráč, povím to z lavičky. Tak to by samozřejmě potom záleželo na Pepovi, jakým stylem by chtěl hrát, pokud by nadále chtěl hrát s falešnou devítkou a víceméně používat toho útočníka jenom jako nějaký super sub, že jako hoď ho tam a jo, on tam něco trefí, jo. Tak v tu chvíli jako OK, tak stačí prostě útočník, nevím, buď ten Alvarez, jo, kterýmu by to třeba šlo, anebo prostě nějaký útočník za 20 milionů třeba, jo, v pohodě. Ale samozřejmě pokud Pep plánuje, nebo Chris Wood samozřejmě, Kevin mu to namíří na hlavu a je to tam jasný. A nebo samozřejmě pokud Pep plánuje hrát jako už definitivně s hrotovým útočníkem, tak samozřejmě tam je potřeba nějaká velká investice už. Ale to záleží čistě jenom na Pepovi v tu chvíli, jako jakým stylem chce hrát. Ale útočník je potom potřeba tak. Rozhodně, jako si myslím. OK, domů se ještě dostaneme. Luky, útočník City, je to vlastně na místě ta téma, alebo nie je na místě ta téma? Za mě jo, protože oni jsou teďka výborní, ale myslím si, že pokud by tam byl hráč ve stylu Haalanda, tak ani není možný, hodně to hráč. No, tak ani není možný, aby nebyl lepší. To prostě ano. Ani podle mě není možný. A představa právě toho, že moje představa, anebo ten Kane, který tam měl jít letos v létě. Že je to právě podle těba ta posledná puzzle do té skladačky dokonalosti? Jo, já jako upřímně, jak jsem říkal, že teďka jsem si jistý s tou Ligou mistrů, tak kdyby v týmu byl Kane nebo Haaland, tak už se s nikým sázet určitě nebudu. Tomu neverím, kámo. Jako, hele, takhle, já z prdele bych se sadil, jo, ale už bych tomu nevěřil, teďka tomu fakt věřím, víš. Ale je to právě jako kvůli tomu útočníkovi? To hele, nedává smysl, vydávají veľa gólov, kámo, to je blbost. Hele, dávaj. Hele, dávaj, ale to, že dávají hodně gólů, neznamená, že jich nemůžou dávat ještě víc, protože oni mají suverénně, ale naprosto suverénně nejlepší zálohu na světě. Nikdo si nevytváří tolik šancí jako City. A oni těch gólů dávají hodně, ale Liverpool dává víc gólů. A srovnej si zálohu Liverpoolu. No, dobře, ale srovnej si zálohu Liverpoolu a City. To je absolutně jiný level. To je, co se týče kreativity, abych byl přesný. Co se týče kreativity, je to úplně jiný level. A, ale mají víc gólů jak City. A to a jim to tvoří fullbeci. Tak to nedává smysl. Tak, no. Prosím? A oni hrajou přes kraje. Oni no, tam to tvoří fullbeci. Jo. Prostě střed tam prostě jen na vyhrání balónu, že jo? Jako, ale abych to shrnul. Hele, jako, určitě jo, ale představ si, že v Liverpoolu nebude Salah dlouhodobě. Já vím, že teďka vyhráli 3 zápasy bez nich. Ale vím si, že tam nebude Salah a bude tam místo něj někdo jiný, kdo ti nedá 40 gólů. A tak tam už uvidíš tu kreativitu, můžou to tlačit přes křídla, můžou to tlačit kde chtěj, ale určitě nepřetlačí City. Že ta kreativita a to tvoření šancí, to je jedno, jestli to jde z křídla, City taky tvoří z křídla, je tam lítá Cancelo. Takže víš, že jako potom je ten počet těch vytvořených šancí, nemám u sebe jako někde čísla, ale zajímal by mě tyjo počet vytvořených šancí. Kolik si vytvořil třeba šanci Liverpool a kolik City, nebo XG, jaký jako mají. Jasně máme o dost větší XG, bych taky řekl. No. A podle mě s tím útočníkem je větší šance, že padne víc gólů. A ono to nemusí znamenat, že přijde Haaland a dá jich 60. Ale ono už jenom to, že tam bude ten Haaland, tak to strhne pozornost a může se tam utrhnout někdo jiný. Může tam zběhnout někdo z křídla, může tam zběhnout někdo z desítky z druhé vlny. A i pro ostatní hráče se vytvoří víc místa. Určitě pro ty hráče bude větší strach hlídat Haalanda, než hlídat Fodena v útoku. Nic proti Fodenovi, já ho miluju. Za mě to je můj nejoblíbenější hráč City, ale určitě bude větší respekt, co se týče střílení gólu od Haalanda a může tam právě přijít nějaký zdvojení, který vytvoří místo pro další hráče. Takže já si myslím, že příchod útočníka je pro City důležitý určitě. Tak se tě spýtam, že nevyhrá Manchester City Ligu majstrů kvůli tomu, že nemají klasického útočníka? Oni se to vyhrají bez toho útočníka úplně v klidu. Furt mají nejlepší tým, ale stejně nevyhrajou. Okay. OK, a co týká tých možností,
tak bavíme sa teda o veľkom mene, alebo bavíme sa o hráčovi typu, ako som povedal, nejaká Žirudovina. Podľa mňa sa proste bavíme o Haalandovi. Pokud ho City budú chtít, tak ho dostanú. Proč by chodil niekam inám, byl by blázen. No, co ty statementy, ako že bude hrát ve Španielsku, co říkal Raiola a tohle. Ja som chtěl zmínit, když sme sa o tom bavili poprvý, že přijde, že až, má nějak moc velký ticho na to, že za půl roku prostě jde v platnost ta výstupní klauzule 70 milionová. Jsem čekal, jako, že prostě budou už se rvát všichni a takhle. Stejně jako, že prostě Mbappé je zadarmo a nic. Tak Mbappé jde do Realu, to mi to jasný, že jo. Ale... Nikoho to nezajímá. No jasně, ale čekal bys kolem toho větší halo, než je. Já upřímně ne, podle mě Mbappé je prostě hotovej, že jo, že tam prostě půjde do Reálu, tam nikdo ani nic jiného neřeší, tam podle mě jiný týmy se ani moc nesnaží, tam jediný, kdo se snaží, tak je Paříž ho podepsat. No já jsem právě čekal, že no, ale zase na druhou stranu by byla kravina a se ho prodat. A hlavně Haaland, Mbappé sám řekl, že chce jedině do Reálu. Mm-hmm. Tak co víš, co tam budeš vymýšlet, tam nic nevymyslíš. To jedině, že by ho Paříž podepsala a nějakým způsobem přesvědčila. To je podle mě jediný, protože on tu Paříž jakoby má rád, ale reálně... Deha taky chtěl jen do Reálu. Prosím? Deha taky chtěl jen do Reálu. No, ale co se šlo ten tým a co se to stejný může stát s Mbappém? Kdože ho přesvědčil? Přesvědčili ho, že mu dali prachy, že jo? A to stejný se může stát u Mbappého. Víš, jak to myslím, že... Se rozbila nějaká mašina, ne nějaká faxová. Je, tak to jsou časné vyjednávací. Jak myslíš, že se podepisují velký smlouvy? Myslíš, že tak, to je všechno? Tak jako, Paříž že, taky... No, vy jste hodný kluci, jak to s vámi podepíšem. No, tak uděláš něco. Vemeš Ganu, přitáhneš to k někomu, víš. Říkáš, tak... jo, tvoje mamka bydlí tady na té ulici. Já ale najednou Paříž... chceš podepsat. V Paříži se taky může něco rozbít, že jo? Nějaká takže mašina. Takže potom mašiny. Třeba jim dojdou propisky, víš co, nebo tak? No, nikdy nevíš. No chlapci, takže... Liam, otázka teda na teba, že ten Ronaldo by bodol, alebo nebodol? To bola taká dosť dvojdňová, by som povedal, veľmi intenzívna téma, tak možno ako to vnímate, máte ho na očiach, Premier League v United teda hráva, že brali by ste ho, akože bodol by? Či si myslíte, že je kazí DNA? Tak to není ani debata, to je jasný samozrejme. Hele, jako Ronaldo, ono by spíš záleželo, jako... Jak by to vypadalo s ním, no, jako protože teď to jako funguje, může, jako je taková, jak takovej hodně jako lehkej a jednoduchý pohled si říct, kdyby tam byl Ronaldo, tak je to lepší, ale zase, jako bylo by to jako vážně lepší, jako, jako spolupráce no Guardiola, Ronaldo, já nevím, no, taky divný. Já nevím, jako možná jo, ale já jsem za toho Ronalda nějak jako nebrečel, že nevyšel nebo tak. Jo, to mě víc jako by štval ten Kane, jako že tam byly takový dvouměsíční přetahovačky a nakonec toho nic nebylo, jo. Než jako ten Ronaldo, jo, to jako nevím. Vůbec já jsem si ani jako nedokázal toho Ronalda nějak extra představit jako v City, mě to spíš jako jenom bavilo, jak všichni panikařili, jo, já automaticky, jak se to začalo řešit, jo. Ale nevím, jako já bych ho v týmu, nevím jak Dan, třeba to mě třeba zajímalo jako jeho pohled na tohleto, ale já bych třeba Ronalda v City prostě nechtěl, jo, i když vím, že to je prostě jeden z nejlepších hráčů v historii fotbalu a je to prostě záruka gólu a je to vítězná mentalita, je to Liga mistrů, kde je neuvěřitelný a možná je to i nejlepší hráč v historii Ligy mistrů, co se týče opravdu jako rozhodování v těch jako důležitých jako zápasech a v těch nejdůležitějších momentech. Ani pro tu srandu by si ho nechtěl? To bylo to jediné, co jsem vlastně jako říkal, jako já jsem říkal, že jediný, proč bych ho chtěl, je kvůli té srandě. Je ten hat-trick na Old Traffordu se stříženým dresem City. A ještě se stříženým dresem tribunou. Jako to by som sa asi aj ja zasmial. Políbit logo, víš co, ešte. Fotbal, kdybych někdy viděl, jak Ronaldo dělá sí v dresu Manchester City na Old Trafford, tak kámo, už bych fotbal nikdy nezap. Jo, jako, já jsem říkal, kvůli ta sranda to bylo to jediný, proč jsem to jako hypoval a proč jsem to chtěl, protože jo. Já jsem si říkal, jako pošlete ho tam na Old Trafford, on jim tam dá hat-trick, jako políbí tam logo City a pak ho hoďte do U23, víš co, jen tak jako for fun, prostě proč ne, jako. Proč ne, jako sranda, ale jako když se... Půl milionový plat z 23. Ze strany jsem to chtěl, jako by byla prdel nějaká, ale jako když jsem se na to díval nějak jako reálně, jestli by jako byl potřeba nebo tak já jsem ho fakt jako nechtěl, jo, ale to spíš jako by teď byla i otázka právě na Dana, jestli ho jako chtěl do toho City, protože to by mě třeba taky jako zajímalo, jako okay. Vážně, nejenom jako z prdele, jako, myslím jako vážně. Jo, jo,
Tak já ti řeknu, co jsem říkal, když jako to bylo aktuální, no, to téma. Jaký jsem na to měl pohled. Kterýho jako... Nevzal bych to zpátky, to, co jsem říkal. Já jsem říkal, že to bylo hned potom, jak prostě Levy dělal drahoty, že jo, nakonec prostě s tím Kaneem nedopadlo. Tak jsem myslel, že prostě hej, bez toho hrota jako, ale budem v hajzlu. A jako nemohl jsem vidět, jak to dopadne, a jako teď jsme na tom skvěle, a to se prostě nemohlo čekat. Já jsem myslel, jako, že to nebude dobrý, prostě jsem byl pesimistický, ale myslím, že to bylo úplně na místě. A říkal jsem, hej, a úplně mě jako vytáčelo ten náš přístup. Já jsem byl strašně jako naštvaný, že jsme za jedno léto vlastně propásli podepsat dva nejlepší hráče v historii fotbalu. Jednoho z toho zadarmo. Chápeš? Jasný. A říkal jsem, hej, protože já si to pamatuju, prostě Fabricio, jo, prostě Ronaldo upouští Juventus. První den zájem City. A kámo, 4 dny se nic nedělo. Vypadalo to, čtvrtý den to vypadalo, jo, na City. Jdu spát, ne? Zkontroluji Twitter a jdu spát. Ráno se zbudím, Ronaldo jde United. Chápeš, ale během 2 hodin. A já bych strašně chtěl, abychom takovýhle přístup měli my prostě. Hej, když o něco dohájede, tak prostě, hej, tam pošli ty prachy, když ty prachy máš. Jako je pravda, že no. No, ale ještě abych to doplnil, když vidím, co, jako, jak to s ním vypadá v United, a prostě já jsem strašně pyšnej na tu DNA a na ten styl fotbalu, co my hrajeme City. Takže v momentální chvíli jsem rád, jakože jsem se mýlil. Ale nevzal bych to zpátky, protože si myslím, že to, co jsem říkal, dávalo úplný smysl v té době. Já bych tomu jenom dodal, že naprosto chápu, že se ti nelíbila ta pasivita vedení. Jo, že vlastně oni měli možnost podepsat Ronalda třeba za 20 milionů, ale oni ho prostě nutně chtěli zadarmo. Jo. Prostě oni prostě, mám pocit, že i jako ten, jak se jmenuje, Jorge Mendes, agent Ronalda, mám pocit, že on už byl domluvený ze City, ale největší problém bylo, že City nechtělo jednat s Juventusem a chtěli ho zadarmo, oni za něj nechtěli platit ani euro, jo, a ta prostě, mě neštve to, že Ronaldo nepřišel, ale štve mě ta pasivita, že asi ani se jako nepokusili třeba jako vyjednávat nebo tak, a chtěli ho vysloveně přesně, zadarmo. Přesně tak, to přesně, co říkám, a chápeš to, prostě 20 milionů je hovno, víš, kolik ti vydělá ten Magor na marketingu během prvního týdne? Během prvního týdne, kolik ti vydělá na marketingu? To je prostě, co to je za argument, jako že nechceš platit za Ronalda? Ty kdybys dal ve 35 letech 120 za něj místo za Grealishe, tak se ti během měsíce vrátí, prostě, sorry not sorry. Yes, nakonec jako, byl levnější než Daniel James. Jestli prostě problém byl v penězích, tak o to směšnější to je, když se na to zpětně podíváš. Každopádně očividně je někdy lepší prostě udělat špatný krok, no, a vyjde to líp. Já jenom jsem chtěl dodat, že ono otázka je, jestli by to byl špatný krok, jo? Že víš, že teďka jako se zdá, že to jako funguje, nebo ne, se zdá, ono to funguje, ale to neznamená, že by to s Ronaldem jako fungovalo hůř. To si ty. Já si to třeba nemyslím, že by to fungovalo hůř. No jasně, že by mohlo. Ale vy jste taky měli minulou sezonu nějaký DNA, prostě Bruno vytvořil nějaký přímej ofenzivní fotbal. Prostě křídla tam jeli, chápeš, Greenwood byl v neskutečný formě, já jsem čuměl na Greenwooda že hej, takovýho hráče, takovou přímočáru jsem, podle mě, loni, rok zpátky měl Greenwood nejlepší přímočáru, co jsem ve fotbale kdy viděl. A strašně jsem to záviděl. A chápeš, a pak přijde Ronaldo a Greenwood prostě, neříkám, že to je tím. Ale chápeš, jo, mohlo, hele, by se, já mohlo by to, se stát já, to podobný u nás. Jo, já tomu rozumím, a podle mě to vůbec není jako problém toho, že by tam byl Roncek. Víš, že Greenwood hrál na stejném postu, jako když tam Roncek nebyl, jenom v útoku byl někdo jiný. A podle mě to, jestli je přímočarej nebo není, hele, upřímně, Greenwood Ronaldovi nahrál snad 3x za půl roku. Jo, takže on je přímočarej úplně stejně, jenom jako jenom prostě produktivita. Já třeba Greenwood je za mě furt skvělej. Furt skvělej, za mě tam byly spíš problémy, že místo toho Greenwooda hrál na křídle Bruno, to byla jiná věc, tam utíkal. Ale já jsem třeba přesvědčený, že City by fungovaly úplně. Nebo takhle, ne stejně, samozřejmě ten systém by byl trošku jiný, ale určitě by byli teďka první. Stejně jako jsou první jako bez Ronalda, jenom plus k tomu by měli za mě mnohonásobně větší šance v Lize mistrů. Takže za mě i zpětně je to pořád chyba, že ho nepodepsali. A ať už se bavíme o
čistě herní stránce, tak to je za mě chyba. A co se týče toho marketingu, tak je to za mě jako obrovský fail. Mm-hmm. Protože City s Ronaldem by se dostali na další prostě level. Mm-hmm. Ronaldo je prostě... A to by vytvořilo takovou senzaci ve fotbale, toho, že byl z United, teďka je v City a City by to posunulo tak moc před United, i co se týče nějaký prestiže, to už teďka jsou samozřejmě... Obrazu ve společnosti. Jo, tak děkuju, obrazu ve společnosti. Hrozně dál by je posunuli, protože on by si vybral City před United, přestože United tak. Se o něj zajímali a to by byl jako obrovský milník. Ale i když dám tohle všechno na stranu, tak i čistě jenom po té herní stránce, tak si myslím, že 100% by to byl obrovská posila a hlavně i z toho pohledu, že City za mě vyhraje titul s Ronaldem i bez Ronalda. To problém není. Ale hlavní cíl City je vyhrát tu Ligu mistrů. A všichni jsme se shodli, že jasně, je to složitý, nevíš nikdy a tak dále, ale ta pravděpodobnost, že to vyhraješ s Ronaldem, je určitě o dost větší, protože to je to, kde tam máš v úvozovkách záruku, že on ti dá ty góly, pokud mu ty šance vytvoříš. On nemá teďka vynutit nějak šílený čísla, jo? Ale je to taky kvůli tomu, když se podíváš, jakým stylem hrajou. Tam prostě, jako on nemá šílený čísla, ale v porovnání s ostatníma je tam furt jako v úvozovkách jednohokej mezi slepými, že tam hraje dobře jenom on a Bruno. Ale v momentě, že jemu stačilo fakt pár šancí a viděl si Lize mistrů, že my bychom byli poslední ve skupině, ne že bychom nepostoupili, ale my bychom byli poslední ve skupině nemít Ronalda. Že on tam několikrát dal gol v závěru, gol z ničeho úplně. A to bylo jak v lize, tak v lize mistrů, že kdyby jsme spočítali ty jeho góly, převedli na body, že těch gólů nebylo tak moc, ale byly tak klíčový, že jako my bychom podle mě v lize mistrů jako měli 3 body za 3 remízy. No. Bez něj. Jako dobrý by bylo třeba podepsat Ronalda ve smlouvě mít, že bude hrát jen Ligu mistrů. Jo, a Ligu by hrál za United, no. Jo, no, za 23, jak říkal Liam, že jo? Jo, za 23. Aby předával zkušenosti, mladým, víš co, jako Palmer potřebuje nějaký moment. Přesně. McAtee taky. Jo, Lime Dille prostě by se naučil, jak se chová správný hrot. A víš co, jako 500 000 brát u 23. Krása. A hlavně ty vtipy. Na United. Hlavně ty vtipy, no. Nějaké cíle možno na leto, čo sa týka toho útočníka, vieme, Vlahovič je out. Osobne tvrdím, že tým pádom ostalo iba jedno top meno a to je Haaland. Je stále on prioritou číslo 1, príde, nepríde, nejaké ďalšie možnosti, neviem, možno si s chlapcami fanúšik mi nejako rozoberal, že koho by teda ešte mohli no, ani Haalanda. No, to mezi jako fanouškama si je to strašne jako těžký téma, protože tady se nikdy nedobereš k nějakému jako reálnému výsledku, protože každý jako argumentuje úplně něčím jiným, jo, ale je to prostě divný. Ale jako takhle Haaland, pokud by byla jediná možnost, tak je to super. Já se bojím, že tam pořád visí ve vzduchu znova ten Kane, já už toho Kanea nechci znova. Jo, takže já se právě no, potom roku, já se obávám, že vedení by zkusilo druhý kolo přivedeme Kanea. A nedej bože, by jim to vyšlo. Jo, a já tady prostě Kanea za dalších jako 150 milionů, nebo kolik by si řekli tentokrát, jako fakt nechci. Takže jako Kane, to doufám, že jako ani není jako možnost, jo, takže ten... A to za mě no, ani doufám, není možnost. Ne. Potom, co přišel Conte, on to ani za mě není možnost, že... Podle mě ani už není možnost, aby někdy někdo přestoupil Tottenhamu do City, dokud tam bude Levy, teda. Jako pokud jako nebudeme brát Kanea jako možnost, což doufám, že nebereme, tak asi jediný, kdo zůstává, a nebudeme brát ani Dybalu jako možnost, doufám, jako. Tak jako... Ale! Je, super! Pája by byl výborný. Jako jo, na oslavy. No jasný, na oslavy a na TikTok. Když máme zavřenýho, tak potřebujeme někoho, kdo se nám bude starat o sociální sítě, tak vezmeme Dybalu, který je v tom taky dobrý. Ronaldo jste prešvihli, ten je v tom dobrý. A Pogba vykončí smlouva. Tak, no. Potřebujeme někoho na TikTok. A on je taky za 500 000, nebo kdo to nabízí tam. Asi jenom ten Haaland mě napadá, fakt jako někdo jiný jako mě nenapadá, no. Kdo by jako... A myslíš, že to může být tím štýlom, že keď nie Haaland, tak nikto? Alebo se tam budou robit nějaké, teda možno nákupy, povím to, tých v úvodzovkách druhoradých útočníků, ktorí budú k dispozícii, neviem, napadne mi prvý, neviem, Jonathan David. Ale Jonathan David je strašne, bude strašný, akoby
tam bude strašná poměr cena kvalita, oni za něj budou štít strašný prachy, ale pořád je to jen nejlepší střelec francouzské ligy, a to je jen Beneder jako na druhou stranu. Ale jakože chápeš, Liam, že bude to Haaland, ale jako jsou tady jako nějaký možnosti, jako teoreticky, pokud by to nebyl Haaland, tak se nabízejí, jako jo, mluvilo se o tom Izakovi, mluvilo se o David, o tom Davidovi, mluvilo se i o Šikovi, jo, což jako bych tak... A to nejsou to jména. Jako jsou to skvělí hráči, ale není to prostě ten Otřídu méně než Haaland. A takový je ta druhá sorta, kam se podíváš, když nejde Haaland, tak to jsou takový ty hráči. Přesně tak. Jo? Ale myslím si, že jako vedení fakt jako toho Haalanda asi bude chtít. A myslím si, že pokud jim nevyjde, tak já nejsem si úplně jistý, jestli někoho dovalí. Jo, protože vem si to, jak to bylo s Kanem. Chtěli Kanea, nevyšel a pak nebyli schopni dát ani 20 milionů za Ronalda. Jo, prostě oni, když se upnou na nějakýho hráče a nedostanou ho, tak jsou potom jak uražená bejvalka prostě a nehodlají komunikovat prostě absolutně jako s nikým jiným o žádných hráčích. Yes. Jo, takže já si myslím, že pokud, že tady jediná šance je Haaland. Pokud nevyjde Haaland, tak se obávám, že nikdo nepřijde. A bude tam je a zůstane ten Alvarez jedině třeba. Jo, teoreticky. A já si taky myslím. No, to je otázka. Jako myslím si, že City je v té top třeba trojce týmů, kam by jako měl jít, jo. Ale otázka, no. A kdo je ten třetí? City, Real a? Paříž. Za Mapého. No tak víš co, jako Laporta pořád říká, že jdu po Haalandovi, víš co? Tak Laporta přestane kouřit trávu. Nevím, jako, podle mě jako City jako patří do té špičky, já nevím, ale jestli tam půjde. Jo. Já mám hrozný strach z toho platu a z těch provizí pro Rajolu, pro Haalandovu sestru, pro jeho tátu a nový ostrovy, pro celou rodinu, ty vole. Já s toho mám úplně nervy, když to slyším, jo, takže jako já, mě prostě vadí, nevím, jako je, a navíc víme, že Chiki, jo, Chiki prostě nesnáší Rajolu, to je další věc, jo, prostě, že jako vím, že Rajola prostě tomu to je jedno, ten prostě cítí prachy a je mu úplně jedno, s kým jedná, ale prostě Chiki, prostě on nemá rád Rajolu, Soriano nemá rád Rajolu, Pep nemá rád Rajolu, prakticky nikdo u nás nemá rád Rajolu. Jo, takže to je další jako věc, proč jako by to jednání mezi City a jako Rajolou nikam asi třeba nevedlo. Jo, takže nevím, no. Já jako může přijít, ale já osobně, pokud bych měl říkat svůj pocit, tak já si myslím, že Haaland nepřijde. No, tak jako okay, strach. Okay. Luky, čo ty a Haaland City? Velmi reálna možnosť, málo reálna možnosť, mali by takhle, spolu, možno já nejaké, to nejaké ďalšie meno, ktoré ti napadne. Jo. Já to asi rozdělím a varianta být v pozici Haalanda, tak jdu do City, já osobně. A teďka, okay, jestli se to stane... Nezvolil by si jednodušší cestu, povím to, La Ligy. Koko za mě hrát pod Guardiolou je sen, takže jako určitě ne. OK. Takže z toho pro, já bych šel učit do City, jako ta šance tam vyhrávat je jako obrovská. Budeš tam hlavní hvězda, v Reálu by si se pral s Bapem. V Barceloně, jakože... S Dejongem? No, přesně tak. Zase by ti tam centroval Pedri, to je jiná. Prestaň s tím Pedri. To je, ano, tak počkej, Barcelona se dostává zpátky do hry, já jsem zapomněl. Pedri se vrací za tři, že jo? Škoda, že tam není Messi. Yes. No. Tak buď City nebo Golden Boy, no. Ne, ale ne, vlastně, jakože jednoznačně City, tam jako já bych šel 100 pro City. A sam jakože ta přestupní stanice a potom bych chtěl skončit v Barce jako Ferran Torres. Nechápem. Co dává vlastně smysl. Ano. Prej, dejte mi ale výkupku na kilo, já jdu jako za 2 roky do Barce. Sorry. Jako přestupní stanice. No, ne, hele, já určitě City, to je prostě podle mě hrát v Premier League momentálně není nic jako víc. Okay, vím, z pohledu takého toho, že City, že Haaland, že málo by to byť priorita, to asi sa zhodneme, že áno, ale možno aj potom nejaké ďalšie varianty, keby to nevyšlo, pretože tak stále rozprávam, že iba jeden tým môže mať Haalanda, tomu druhému ostal ním Vlahovič, vieme, Vlahovič je už v Juventuse, že čo aj potom, že keby ten Haaland nevyšiel, no. Takže jak to vidíš aj z pohľadu klubu samotného. Ja bych jenom ešte chtiel doplniť, že v City hrál i Haalandův táta, takže by tam zachoval DNA, to je dôležitý. A z pohľadu, jako co se stane, jako, hele, za mě asi nejreálnější možnost je Real, upřímně, ale myslím si, že je to tak, já tý Barce jako nevěřím, že by ho dali a že by tam vůbec chtěl, jo. Ale je to takový, že za mě, já nevím, asi 40% Real, 40% City
a 20% Barsa. Paříž nic? Hele, já si nemyslím, že po něm jako půjde Paříž, no. Já si myslím, že Paříž, že prostě se zblázní Paříž a budou za každou cenu chtít Urže Mbappého a to budou nepůjde. Mu to chtít dát najevo takovým způsobem, že prostě lívnou Haalanda a řeknou, hele, lívnem Haalanda, ale za každou cenu tě podepíšem, no a nakonec se jej nepodepíše a odejde. A ještě dostane sochu. No, dostane sochu, no. Takže hele, i ta Paříž je samozřejmě jako ta možnost, ale já úplně asi v tom rejsu nemám, no. Já, za mě je to fakt, že já si myslím, že ten City je velký favorit na jeho podpis. Ok, a co se týká těch možností, víme, že Haaland je prostě ta prvá liga. Keď nevíde ta prvá liga, tak jít potom do té druhé ligy, alebo ostať při tom, co funguje výborně doteraz? Víš, či má smysl kupovat, dáme tomu těch hráčů typu... Juventus to prostě zabil teďka úplně tím Vlahovičem, to je jako... Je to pravda. Budem to chválit až v rozkecánu, ale jako Juventus to zabil a po 5 letech udělali první dobrý rozhodnutí. Chválíme. A tím to hrozně změnili, protože nebýt jako Juve, tak kámo, jestli přijde nabídka z Juve a ze City, tak jako pokud máš ne všech 5 pohromadě, ale aspoň jeden pohromadě, tak jdeš do City, že jo? No jasná. Tak... No a ty druhé jména, nevím. Nevím, jako ty jména tam, jako já, Šík, nevím. Právě to je takový to, že ten David, hele, já u něj řeknu to stejný, co u Vlahoviče, minulý rok, že prostě říkám one season wonder, jo, prostě povedla se mu jedna sezona a je už tady vytahovaný. Vlahovič to dokázal potvrdit, je to něco jiného. Já bych potom Davidovi nešel, to jak ji říkal Dan, ten poměr cena kvalita tam bude absolutně šílený, to bude jako úplný masakr. Jestli jít po Páťovi, taky jako se mu prostě v úvozovkách povedl tenhle rok jako jenom, jo, a to je půl roku. Jo, minulý rok jako nic extra, povedlo se mu jako euro, který od eura vlastně válí. Chamese Rodriguez dostalo taky evropský nebo světový šampionát, ho dostal do Real Madrid. Ale nevím, no, přímě jako, že i ten Páťa by stal raketu, protože on teďka má hype, Páťa by nešel po čere, jako. Takže a má takovou cenu tolik, velká otázka, no. No právě. Prakticky ani nevím, jako mně by se třeba líbila možnost, kdyby nevyšel možná ten Haaland, tak mně by se i líbila možnost ve stylu Giruda. A trošku se i divím, proč po něm v létě nešli. Když nad tím zpětně přemýšlím, upřímně v létě mě to ani nenapadlo, ale vlastně ten backup striker jako backup striker za strikera, který není. Tak to by byly si ty vlastně zase první. Že prostě len nějaký plán B by podle těba musel být od věci. Jo, jenom prostě, že fakt, že hráč, co tam bude chodit na posledních 20 minut, podepíšou Ibru a bude klid. Konečně vyhraje i v Premier League. OK. Jako, asi... nebránil bych se takovýhle možnosti, no, ale někoho silného v těch osobních soubojích. Takže jako styl Giroud, že nepodepsat Kelma Vilsna. Prostě klasickou devítku prostě. No, nejenom klasickou devítku, ale i silného v lavičkových soubojích, takže ne třeba Kelum Wilson, víš, jak to myslím, taky klasická devítka. Ale je rychlej a menší, víš. Takže někoho, na koho prostě můžeš nacentrovat i. To asi by bylo pro mě jako druhá možnost. Ale ještě takhle k tomu doplním, že řešíme to takhle jenom z toho, že podíváme se a řekneme si, jo, ale druhá věc je scouting a ono, pokud toho hráče dlouhodobě sleduješ, tak třeba v Páťovi, v Davidovi nebo v někom jiném vidí něco, co my nemůžeme vidět, protože nikoho z nich nesledujeme pravidelně. My sledujeme pravidelně, akorát Premier League. Tak v Premier League jako víme prakticky o každém hráči úplně všechno. Ale z těch jiných soutěží, víš, já jsem Páťu viděl hrát 3x. Jako letos. Víš, takže to je taky druhá věc i toho, a je to i práce toho scoutingu, aby ti přinesli nějaký report a ne, že si otevřou live sport a podívej se na góly. Ale myslím jako kompletní, komplexní jako report, jednak s číslama, jednak s přínosem, jednak s nějakou analýzou, jak by se hodil do toho herního stylu a tak dále. Takže no, myslím, že by tam aj ta kvalita bola, že prostě bavíme se vždycky o prvom útočníkovi v City. Jo. O nějakom hráčovi, který im údajně akože stále chýba, že či by to tyto mená akože zvládli. A to je podle mě otázka. Si vieš predstaviť, že Šik bude nastupovať pravidelne v základe v City, hej, a bude dávať góly. Jako
to je otázka tý podle mě tý analýzy. Jako momentálně si to představit nedokážu. V momentě, kdybych měl k dispozici prostě analýzu jeho posledních dvou let, jakým stylem hrál, a fakt neberu jenom góly, ale obecně do kolika se dostal šanci a všechny tyhle věci, jakým stylem hrál, kdo mu tam připravoval šance, jak moc by se to dalo použít v City, a jsou to samozřejmě částečně spekulace, ale je to stejně jak s investicema, nikdy 100% prostě nevíš, ty hráči jsou taky investice. A bylo by to asi otázka na nějakou hlubší analýzu. Teďka si to moc momentálně nedokážu představit, ale to je proto, že vařím z vody. V momentě, kdy víš, je tam několik lidí, který se živí tím, že jenom... Ok, a keď opustíš do toho konkrétneho mena Šik a len sa všeobecne zameráš na toho útočníka, toho druhého sledu, ktorý bude dostupný. A to není jenom na Patrika, já s tou analýzou to beru jako obecně. To je Šik, okay. David a všichni ale tyhle. Ale že šel by si do něj, lebo určitě tam nějaký jméno neříkám, prostě. Že ne. Já neříkám ani ano, ani ne. Mě by prostě zajímala ta hloubková analýza těch konkrétních hráčů. Tak určitě to není iba o jednom Haalandovi, že určitě tam sledují Vera a najdeme na světě jedného útočníka, který pasuje do City. Chápeš ma? Tak určitě tam najdeme. Že či by si ho prostě jako bral na úkor toho, že Haaland nevyšel a teraz ideme silou moci dát někoho jiného a vezeme toho druhého sledu útočníka. Ne za každou cenu, ale ne za každou cenu, ale nebránil bych se mu určitě. Spíš jsem, protože jo, ale ne za každou cenu, že musíme mít útočníka a teďka jdem silou mocí dát 120 za Davida. Já souhlasím s klukama, jako opravdu tady to jako Haaland jako jasná možnost, ale co se týče těch víceméně tý druhý sorty útočníků, tak nekupovat ho za každou cenu. Jo, že nevyšel Haaland, tak automaticky musíme udělat nějaký panic buy, prostě 80 milionů za Šika, 80 milionů za Šika, nebo za Davida, nebo za Izáka, nebo nevím, jo, kdo tam ještě jako je, jo, takže taky bych nešel tady tou cestou, jo, to by nemusel dopadnout úplně dobře, jo, takže myslím si, že útočník takhle jako za každou cenu, to není dobrý nápad, jo, takže taky bych do toho nešel, jako kdyby to bylo na mě. Dante, ten útočník druhého sledu, jak by Haaland nevyšel? Ne, taky máš ne. Máš tam nějaké jména možno, a či byste do toho šel? Ne. Alebo ostať pri tom, pri té falošné deviatke a Vlahovič to s Bernardom alebo Gundom. Vlahovič byl plán B. Už není plán B, už je za mě Haaland a pak prostě nebo Alvarez s Delapem, no. Takže vůbec by tato alternativa ti... Hej, fakt 80 milionů za Davida, by to by bylo... Podle mě za Davida by se platil ještě víc než za Haalanda. Kolik má Haaland výstupku? 75? Ale no. S těma bonusama to bude, dej mi tomu kilo. No, tak... S bonusama pro agenta a tak. Kilo za Haalanda. David, víš. Já vím, ale... No. Kilo za Haalanda je pořád jako zlatý, že jo? Co si bude... Jo, to je furt krádež. No, takže... Takže tyto alternativy B... Jo, já mám jen strašný strach, že ho prostě někde jinde přeplatí. A my mu nebudeme chtít dát takový plat, protože... Prostě, ty tak... se toho bojíš, my bychom byli velmi rádi. No vy jo, no. My chceme Dybalu. Ne, asi. Univerzála, on tam padne výborně. Vladý, talentovaný stále. Vy radši dejte půl milionu Pogbovi a nechte to tak. To mi dáme, jak každý bude chtít do TikTokera, že jo? Vy budete mít Dybalu, mít Pogbu. Vlastně každé mužstvo musí mít svoje TikTokera, svůj to tak. Budou spolu točit TikToky, že jo? Stejný město, tak to mají kousek. Pro ně budou sousedi. V Barse je teďka naolejovaný Adama Traore, takže už taky jsou trendy. Luky, a ještě ta možnost toho Kejna? Liam to vylúčil, ty? Dáme tomu za cenu 120 milionů, hej, kterou dávalo City, myslím. Ne, 120, ne. Je to stále možnost? Abo mala by to být možnost stále, tak to pojem lepšie. Kokos. No on je vorek starší. Což dává smysl, že ho chtějí koupit minulý rok. Možná. Je tak pade na pade. A je starší jako Dybala, myslím. No, tak to ne. Ale ne, jakože... Dybala jako, je že... Kokos. Ani asi ti to nedokážu říct teďka. Asi teďka nevím. Asi ti dám stejnou odpověď jako u těch útočníků, že... Tak ale Kane je top jméno, kámo, to možná bude nejlepší strat z historie Premier League. Tak to zní je ten striker druhého sledu. Já vím, no, ale já ty vole, vorok zase starší, ono prostě ten rok v tomhle věku už ti udělá hrozně moc, že jo? Kokos, asi, ale... Píčo, možná asi, jo, ty vole. Okay. Asi takhle to řeknu, 55% jo, 45% ne, fakt jsem nerozhodnej, ale spíš jo. Já bych šel by si do toho, dobré, Liam povedal, že nie. No, já bych jim tam... Já bych váhal, ale asi jo.
Já bych jim tam poslal 75 nesmlouvatelnou nabídku a ber nebo nech bejt. Jako... tak to reálně není, je 75. Ale jako tak, je, hele, za mě bylo jako 100 tak adekvátní loni a po téhle sezóně. Hele, po tom, co jste dali 115, když se tak by měl stát 300 Kane. Ne, tak Kane bude stát určitě 120, tam jakože levý nepovědí tohle scénou. No hele, tak a jde do hajzlu, hlavě. Hej, to je hlavně fakt. Si myslím, že on jako ani nebude jednat jakože levý. A prostě no, Kane už si nebude chtít vydupat přestup, je tam Conte teďka. A já si myslím, že Conte mu 100% nadupal do hlavy, že on chce dlouhodobě bojovat o titul a že ho chce mít jako toho nejdůležitějšího hráče. A to zkoušel i Mourinho. No zkoušel, ale Conte reálně má úspěchy posledních 5 let, ne jako před 15 lety, víš. Jako rozdíl. A Mourinho miluju, jako on je prostě král nejvíc, jako bude to za mě nejlepší trenér. Příští rok titul v Serie A. S Římem. Yes. Mourinho a tuto all the way každý rok. Já ho miluji Mourinho, o tom jako žádná, ale samozřejmě Conte je momentálně jiný level. A prakticky všude, kde byl v posledních letech, tak vyhrál vždycky titul. Takže, a já upřímně si myslím, že kdyby nebyl Guardiola ani Klopp, tak jako nepochybuji o tom, že Tottenham vyhraje titul. S Contem. Až že, tak. Jo, až před Chelsea, já bych si 100% na něj vsadil. Cože? I před Chelsea, jo. Jo, určitě, z dlouhodobého hlediska, nemyslím, že letos. Aha, ok. Ale bavím se, že příští, anebo ta další sezóna, takže by minimálně takže... jednou vyhrál z těch následujících 2 let titul. Ale teď si to nemyslím, protože tam je Pepek, jako. Ale jinak, jakože já Conteho třeba řadím jako extrémně vysoko, a i když ten kádr... To, takže bych to neřekl. Kdybych musel říct jeden tým, který jako vyhraje příští titul, co nebude City a Liverpool, tak je to Tottenham. Jo. Aha. Kvůli Contemu. S Contem. Ale jenom kvůli Contemu, jinak bych netepl ani na top 4. Jako, já vím, co Conte dokáže, ale jako, že jestli někdo, tak je to on, co prostě dokáže tento Tottenham vykopat k něčemu. Však on to přebíral a byl 10. a teď už jsou 4. Jo, kámo, to je úplný masakr. Ale hlavně vím si, v jakém stavu přebíral Inter. Ten tým byl úplně v hovnech a on z nich udělal mašinu, která byla suverénně jako nejlepší v sérii A, že jo. No, ale dobrý, že Tottenham už posilní a už tam ide Bentancur, takže podľa mňa útok na top 4 hej, veľmi... Hej, Tottenham je strašný veľmi, mým. Veľmi silný. Koho to chtěl před Diazem? No toho, Adamu, naolejovaný. No, přesně, ty vole. Adamu... Že nemáš si ho TikTokera furt, že ho hledaj. Takže jakmile tě odmítne Adama Traore, tak jsi v hodně velkých sračkách. No ale odmítl je pro Barcelonu, že jo? Jo, to je pravda, ale tak pro... Pro Barcelonu, no, on mi, pro Barcelonu odmítají lidi ze City, že jo? No právě tak, že Adam asi právě říkal, že jestli má jít jakože do Tottenhamu, jakože jestli tam udělá jakože vrchol své kariéry, nebo půjde ještě na chvilku do City jako přestupní stanice, jako do Barsi. No a nakonec mu přišla rovnou ta nabídka do Barsi, tak ani nemusel chodit, víš, nikam tady. Se snažím vymyslet nějakou pozici pro Traoreho v City teď, jak jsi to řekl. Možná by mohl víc Mohl by mohl víc ty rozehřívací tréninky za postranní čárou pro ty, no, pro Saby. No on by hlavně, tam se řešilo, že jo, že no tak on se neřešil, že by přišel Traore, ale jakože kdyby se teďka neřešil Dybala, no tak Traore je první, kdo mě napadne jako na pozici hlavního TikTokera, že jo. Ale teďka, když už se řeší Dybala, tak to už, on je zkušenější a hlavně větší univerzál. To je pravda. Luky, ty si načrtol taká skoro posledná téma, aby sme to urýchlili. Luke, ty si načetol, že vlastne ak by tam nebol Guardiola a Klopp, tak Conte by možno aj ten titul podľa teba vyhral, respektíve, že by ho určite vyhral. Čo týka toho Guardiola, tak vieme, že mu končí kontrakt v roku 2023. Nedávno povedal, že ak ho bude chcieť vedenie, ak bude mať klub záujem o to, aby zostal, takže vlastne asi aj zostane, že to bude vlastne ten rozhodujúci moment, kedy tak. Má vlastne vedenie nejaký dôvod Liam na to, aby Guardiolu nechcelo? Pretože on to vyslovene povedal tak, že ak ho vlastne budú chcieť, tak zostane. No, on to nepovedal takto priamo, ale tak to nejako načrtol. Kokos, môžu jenom jednu vec? Udrž myšlenku, to chci říct, ale... Kokos, víš, jak som ti veľko posielal tú hlášku Mourinha na Pepka? Mm-hmm. Nevím, jestli to jako řekl, ale že viděl jsem hlášku, sdíl to, Majsov to sdíl na Instagramu a dával na Instagram, ne, že Mourinho, že to řekl, že Guardiola
si, nebo že Guardiola je plešatý kvůli tomu, že si neužívá fotbal, že ho prostě nemá rád a jak je z toho ve stresu, že mu vypadaly všechny vlasy a že on má furt dost vlasů, takže si ho užívá víc ten fotbal. Takže, takže jenom tak, že prostě jsem to chtěl říct, že když byla o Guardiolovi, aby jsme věděli, jestli fotbal prostě neužívá, protože je plešatej. On to právě sdílal Myself, který je taky plešatej, říkal, že si hudbu užívá, takže tomu moc nerozumí. Ale co se týče toho Guardioli v City, tak jako vedení určitě nemá důvod ho jako pouštět, nebo jako já si myslím, no že oni já si myslím, že oni už mají jako normálně na ploše mají úplně složku Guardiola smlouva, už ji mají připravenou, až mu ji budou moc dát jako nějak během tady toho roku. Já to úplně čekám, že letos prodlouží. Takže já si myslím, že to není jakože vysloveně nějaký, jakože já si myslím, že to je takový to prostě věci, které se úplně netahají jako do médií, víš co, že nemůžeš říct jakože jo, já bych tady prostě rád zůstal, tak jako doufám, že mi jako tu smlouvu daj, nebo naopak, hele, já tady už bejt nechci, prostě chci odejít, jo, tak prostě řek to tak nějak jako diplomaticky ve stylu, že pokud mě budou chtít, já nemám problém tady zůstat, jo, a což ale znamená, že nevyloučil to, že jako neodejde, zase nevyloučil to, že prodlouží, takže... Tak nějak se to dalo čekat, že něco takového padne, navíc vedení taky dalo tak nějak vědět ve stylu, že jako Guardiola odejde ze City, až on sám bude chtít, jo, že ho neplánujou jakože nějak jakože odrazovat od prodloužení nebo takhle, takže a říkám, jak, já si myslím, že takže určitě, ostane. Protože já už jsem tady dneska říkal, že Guardiola je podle mě takovej nepsaný čtvrtý člen vedení a tu pozici, kterou on má v City, mu nikde nedají. Doslova mu ji nikde nedají. Jo, podle mě jenom Klopp má hodně podobnou pozici jako Guardiola, co se týče vlivu na vedení. Jo, ale ani Klopp ho nemá tak velký podle mě jako Guardiola v City. Jo, v podstatě asi jediný místo, kde by Guardiola ten vliv dostal, tak by byla Barcelona. Jo, ale proč by tam chodil, že jo? By riskoval to, že by si pokazil nějaký odkaz, který tam udělal, když ho tam tuď odcházel. Takže podle mě Guardiola určitě zůstane, jako já jsem si tím jistý, protože herně mu to tam vyhovuje, o motivaci je v Premier League vždycky postaráno, není to žádná farmářská liga, že tam vyhraje třikrát titul a může jít do háje, protože už ho to nebaví. Prostě v Premier League bojuješ každý rok o ten titul, pořád má v City co vyhrávat, pořád tam jako visí ta Liga mistrů ve vzduchu a říkám, jemu jde hlavně o to, aby na něj nebyl tlak. A ve vedení si ty na něj prostě tlak není. Vedení si ty na něj tlak nedává, Guardiola nedává tlak na vedení City. Prostě spolupracujou spolu, on se zná s Chikim, on se zná se Soriánem, spolupracovali spolu už v Barceloně, mají spolu skvělý vztahy a nikde jinde to mít nebude. Takže já jsem si 100% jistý, že Guardiola zůstane. Jako určitě. Tak to si nás nepotěšil. No, super. Ach, dobré. Dan? Guardiola, ostane, neostane? Doufám, že jo. Když se bavíme o Guardiolovi, tak ať jako klidně, ať nikdo jiný nepřijde, jen ať Guardiola zůstane. Prostě až já jsem blázen do Guardioli a prostě já bych udal doživotní klidně. Takhle to budete potom na stejno jako Arsenal s tou Ligou mistrů. A ne, to... nikdy, tu Aston Villa nikdy nedoženete. No. Ne, to se nemyslím. Podle mě krůček po krůčku už se blížíme. Otázka času. Luky, ty, Guardiola, City, ostať, neostať, bude ho to ešte baviť. Predsa len 5 rokov, 4 tituly, možno teda, hej, zatiaľ má 3 za 4 roky posledné, takže myslíš, že ho to ešte bude baviť, nejaká ambícia, alebo možno nejaký, neviem, návrat do Barcelony, alebo nejaká repre, alebo možno iná liga, kde ešte nebol? Já bych se asi spíš přiklonil k tomu, že si myslím, že bude chtít zůstat, jo? Protože on v Premier League nemá nikoho, s kým se hrotil. Z Barcelony odešel prakticky kvůli Mourinhovi. Jo, protože on mu dával hrozný sady a on to prostě nedával psychicky. Ale v Premier League je s ní jeho největší soupeř Klopp, potenciálně Tuchel a jediný magor, který ho může mu tu práci znechutit, tak je Conte, který je jako docela psychouš. Takže snad jedině on, jenomže on ten kádr má takovej, že on se s ním ani nemůže moc hádat, protože si to je jinde. Ale jako jediný, co si dovedu představit, takže mu to někdo znechutí, takže tam nebude chtít bejt, protože vedení si toho nikdy nebude chtít vyhodit. To je podle mě blázinec. A on sám úplně taky nemá moc důvod odcházet, protože jakože, jasně, mohl by to jít zkusit do Itálie. Tam ještě nebyl. Tam ještě nebyl. Do Paříže. Mohl by to jít zkusit do Paříže, ale víš, že v Paříži by byl pod obrovským tlakem. Víš, že
ono pod obrovským tlakem byl v Paříži. Tam, že by vyhrál ligu, by vůbec nikoho nezajímalo. To je každému úplně uprdele. Tam musí vyhrát ligu mistrů. A Guardiola jako není manažer, že prostě není to za mě typ do ligy mistrů. Je to prostě, ne že by nebyl vůbec typ do ligy mistrů, ale je to typ na ligový soutěže, což jsme tady několikrát říkali. A to v Paříži je prakticky k ničemu. Stejně jako v Bayernu nedostal respekt za to, že třikrát vyhrál titul s totální dominancí, kde tam všechny ničil. Každý všem to bylo jedno, nevyhrál ligu mistrů čus. A spoustu lidí to bere jako neúspěch jeho angažmá v Bayernu. Já teda určitě ne, ale spoustu lidí jo. Já si myslím, že ten návrat do Barcelony by mohla být jedna z možností, že by ho to prostě mohlo lákat. Neříkám, že teď, protože teď je tam prostě Xavi a oni ho nebudou chtít jen tak pustit. Ale myslím si, že jednou by ho ten návrat tam mohl lákat. A když ne v pozici trenéra, tak v pozici sportovní ředitel, možná i prezident třeba. Mhm. To jako těch možností tam je za mě víc, ale já si myslím, že on se do Barcelony ještě vrátí, že tam potom bude dlouho. Nevím, no, otázka, víš, že kam by šel v Itálii, že šel by do Juve, on Guardiola potřebuje finanční prostředky. Na druhou stranu Juve teďka zaplatil 75 za Vlahoviče, tak evidentně jako pár eur tam ještě mají, jo, ale je to takový... No nevím, no, jestli by... Přesně ví, že tam to vedení ho nepodpoří tolik, jasně, oni teďka koupili Vlahoviče, ale to znamená, že žádný další velký přestupy už moc dělat nebudou, kromě toho, že Ramsey ho pošlou do Barny. Mm. A... Artura do Arsenalu. No. No. A Zakaria. Takže přijde. Jako, hele, otázka. Ani ta repre například, nej, vůbec. Nemyslím si, že Guardiola tyjo, je repre trenér. No, já si taky myslím, že repre a Liga mistrů je to stejný, jakože víš, že Guardiola potřebuje dlouhodobou práci, kde těm hráčům vštípí to, co mají dělat. Kámo, vem si první sezónu v City. A myslím, že vyhrá teda, nevím, titul v Anglicku, vyhrál ho v Německu, vyhrál ho v Španělsku, vyhrál Ligu majstrů v Španělsku. Dajme tomu, že vyhrál alebo nevyhrál Ligu majstrů v Anglicku, to nevíme. A no, prostě nevyhrá. Si povie, dokázal som všetko a prostě na tém svojom tom, čo som ešte vyhral, v tom svojom životopise ešte nemám majstrovstva sveta. Hele, třeba a keď ich vyhrám, tak budem najlepší manažer na svete, alebo v celej histórii. Ale Enrique je dobré. To za mňa bude podľa mňa tak, jako tak, pretože nikto nemá kámo takovýhle úspiechy ako Guardiola, že třeba podľa mňa jenom to potrebuje protáhnúť ešte o dalších 5-8 let a je to jedno kde, jestli bude vyhrávať kámo, tak je jako jednoznačne najlepší manažer histórie, že tam podľa mňa nemá moc kdo s ním soupeřit. Mm. To jako můžeme si říkat, že Ferguson byl velký, ale on už ho teďka překonal, myslím, v Lize mistrů, ne? Nebo kolikrát vyhrál? Mají to na stejno. Jo, tak mají na stejno, no, ale prostě za mnohem, mnohem kratší čas to má Pepek, že jo, takže jo, tam takhle, myslím si, že může být motivace vyhrát to v jiných soutěžích, protože třeba Mourinho mu může říkat to, hele, já jsem to dokázal i v Itálii, dokázal jsem to ve Španělsku, v Anglii. Jo, takže že nemá tu Itálii, tak možná ještě třeba v té Itálii, možná tam, možná Paříž, ale nevím, no já si spíš myslím, že nemá moc důvod, jako nebude mu někde líp než v City, pochybuji o tom, víš, a on může fakt jako dokonat tu legacy, protože on pokud by, dejme tomu, zůstal City dalších 5 let a během těch 5 let by vyhrál třeba 3 tituly, kokos, tak to je šílená legacy, jakože pro něj. Víš, a ty tituly v Premier League znamenají hrozně moc, zatímco v Bundeslize, v League One, a ne že v sérii, aby to bylo jakože jedno, jo, ale prostě když půjde do Juventusu a bude vyhrávat titul, tak řeknou, no, jakože Allegri s Contem to vyhráli dohromady 9x v řadě, víš, tak jako, no, dobrý, tak jsi to udělal taky, děkujem, no, jsi jeden z mnoha, ale v Premier League může dokázat něco, co nikdo jako nedokázal, takovouhle dominanci neměl ani Ferguson nikdy. Mhm. Okay. Takže já upřímně být jim, tak já zůstanu v City prostě dalších několik let. Já nevím, asi 10 je jako přehnaný, ale třeba dalších 5 let. Aby dokončil tu desetiletku prostě v City. A potom by se mohl třeba, tak bych to asi osobně udělal, já že bych dokončil desetiletku v City a potom se přesunul o dům dál asi do té Itálie. No. Uvidíme, ako to každopádne dopadne. Posledná taká téma, asi stručnejšia, možno hlavne pre Liema. Tak Manchester City zaznamenal za minulý rok celkový príjem 644 miliónov eur a tým pádom prvýkrát prekonal
a teda Manchester United. Liam, hovorí to o niečom, je City teraz akože, alebo nie že teraz, ale je City už väčší klub ako United, keď už aj v tržbách prehodili? Ne, to je šílenství, to určite, ako, co se týče nejakýho jako globálu, tak United sú pořád jako väčší, jo, to jako, ať sem sebe väčší fanoušek City, tak jako zase musím jako bejt nohama na zemi. Jo, jako je to super úspěch, že se to, že vlastně City se podařilo porazit United jak na tom hřišti, tak zároveň i po té finanční stránce. Protože vlastně to bylo vždycky to, co United jako na nás vytahovali, že jako sice se nám daří, ale prostě my jsme ten větší klub, my jsme prostě finančně jinde, my jsme marketingově jinde, jo, a my jsme je teď porazili i v tom marketingu. Jo, sice jenom jeden rok, ale prostě super, je to jako aspoň nějaký jako finanční úspěch. A myslím si, že za tohle to platí jako velký. Sice vím, že hodně lidí to bude spíš dávat jakože za úspěch vedení, ale tady si myslím, že taky hodně udělal Guardiola, protože právě ten fotbal, jakým se Guardiola prezentuje a ta dominance, kterou zajistil Guardiola, neskutečně vyhnala tu značku nahoru. Jo, ale samozřejmě jako pak tam máš i jako jiný věci, jo, je tam Soriano, který jako je úžasný tady v tom, a myslím si, že on má i největší podíl na tomhle tom jako ohromným finančním a marketingovým růstu, protože vlastně celý City Football Group byl vlastně jeho nápad. Jo, on s tím přišel a on to zrealizoval. Jo, takže tady ten vlastně jakoby živej organismus v podstatě toho City Football Group vyhnal City strašně, strašně vysoko po marketingové stránce. A samozřejmě City pomáhá i to, že jako je v Anglii, jo, kde ty práva jsou nejdražší, jo, a City se daří, takže logicky jako jejich práva jsou hrozně drahý. Takže za mě vynikající úspěch, jo, ne, a potvrdili jsme to, že jsme silní nejenom na tom herním poli, po té sportovní stránce, ale zároveň, že dokážeme konkurovat těm velkoklubům i po té marketingové stránce. Jo, že vždycky to bylo takový to, že jenom vyhrajete dobře, protože máte oil money a prostě Papa Shake vám koupí všechno, ale tady je prostě vidět, že City už i tím statusem v podstatě se dá řadit mezi ty velkokluby. Jo, protože ten klub sám o sobě je schopný prostě vydělat za rok prostě jako 500 milionů, když to tak řeknu, což jako dokážou jenom ty velký kluby. Jo, mám pocit, že za ten minulý rok byl před City asi jenom Bayern, Barcelona a Real, mám pocit, co se týče nějakého marketingu nebo nějakých výdělků z marketingu a takhle. Takže vynikající úspěch a myslím si, že každý fanoušek City může být jako hrdej na vedení City, že se jim daří excelovat na tom herním, v tom herním aspektu, že City je dominantní a konkurenceschopný, ale zároveň jsou silný i v tom marketingu. Jo, protože pak tady máš United, který jsou sice silný v marketingu, ale na tom hřišti to moc vidět není, jako posledních třeba 8 let. Jo, takže jsem rád, že vedení City je v tady tom skvělý, že má jak tu sportovní, tak tu finanční stránku skvěle pořešenou. A v životě bych neměnil vedení City, jako prostě nikdy, protože ty lidi, kteří tam jsou, ať už je to Mubarak, ať už je to Soriano, ať už je to Chiki, jo, nebo Pep, i když jako není ve vedení, tak jako ten vliv tam je velký, tak v životě bych to neměnil, protože opravdu vytvořili něco velkého. A vzhledem k tomu jsem někde četl, že vlastně ty vlastníci, co mají teď Newcastle, se vlastně pokusí vlastně skopírovat podobný systém, něco jako City Football Group, takovej ten živej organismus, který združuje několik klubů po celém světě a zvyšuje prestiž jakoby těch klubů. Jo, takže je dost možný, že Newcastle se pokusí jít podobným směrem, což jenom ukazuje to, že to, co City dělá, tak dělá skvěle, protože byli první klub, který s tady tím přišel a jiný kluby to po něm chtějí zopakovat. Jo, takže shoutout našemu vedení a velký respekt za tu práci, kterou v posledních třeba 5-6 letech udělali. Jo, a já s tím jenom souhlasím. Něco doplní, no. Chlapci? Jo, já s tím jenom souhlasím, že já dlouhodobě chválím vedení City, dlouhodobě, a to se bavíme o nějakým investovaných penězích, co jsem viděl, akademie, tréninkový středisko a všechny tyhle věci. Za mě to právě nebylo jenom do těch posil, ale bylo to investované z dlouhodobého pohledu. Nekouká se na věci krátkodobě a já miluji, když se na věci kouká dlouhodobě, protože to, co uděláš teďka, se třeba může projevit až za 5 let, ale nežiješ jenom ty 2 roky, budeš žít dalších 40-50 let a to je podle mě důležitý na něco takového jakoby koukat, takže já jsem za tohle City vždycky chval. Sociální sítě City, nebo minimálně YouTube City, bomba. Jakože
to za mě skvělý, spoustu týmů už to okopírovala, já jsem miloval tu kameru v tunelu, já vím, že to tam mělo víc týmů, ale City to měli suverénně nejlíp zpracovaný, to jako já jsem nefandil City, jakože nikdy samozřejmě, ale já jsem po každém velkém zápase, a to nemuseli hrát z United, se těšil na tu kameru z tunelu, že co se tam stalo, a my jsme tam vždycky nikdy se stalo, tam hráči prošli, asi jsem na to vždycky koukal, a měli to nejlíp zpracovaný. United to měli taky a vůbec mě to nebavilo, neměli to vůbec tak dobře zpracovaný, teďka už se v tom zlepšili. A těch věcí bylo víc, že United měli a mají, jakože marketing jako úžasný, o tom jako žádná. A třeba co se týče představání nových hráčů, tak to United nikdo nekonkuruje, tam jako borci hrajou na klavír, tam se dějou velké věci. Ale... Stormzy. Yes, Declan Rice, až přestupí do United, tak bude na feetu u Stormzyho, s čepicí dozadu. Takže v United jakože ten marketing jako velká věc, ale v City tohle jako dlouhodobě právě funguje dobře. A mně se hrozně líbí, jakým směrem jdou, právě proto já říkám, že za mě má City prostě fakt, že nejlepší vedení na světě, protože není to tak, že sportovní ředitel je TikToker, jak v United. Jo, to je jako velký rozdíl, že máš tam nějakýho týpka na ten marketing a OK, a ten toho musí zajímat, ty vole, TikTok a tanečky a všechny tyhle věci, ale potom tam potřebuješ mít někoho na tu sportovní stránku. Ale rozdíl je, že tyhle dva lidi, minimálně to tak vypadá, že si nemluví do práce. A to je za mě rozdíl v tom United, kde naopak mně přijde, že ty lidi, co řeší marketing, tak zároveň rozhodují o přestupech nebo o směru, jakým by ten klub měl jít, což je ta největší chyba. Ty můžeš být po tom marketingu nejlepší na hřišti a mě ti to jedno, protože jako fanoušek se nekoukáš na to, kolik si prodal hrničku s logem, to ti je jedno. Jo, tebe prostě zajímá, jak hraješ, jo. Takže tak a City jenom za tohle velký shoutout dlouhodobě a říkáme to jako už několik let v řadě, to není věc, co bychom začali říkat letos, ale City já dlouhodobě chválím jakože vedení prostě City. A jenom mě zajímá, jak to bude po Guardiolovi, ale jako jestli si to rozumím, jak to bude za 5 let, tak jako do té doby se to jenom zlepší a zlepší, jo, takže jako směr, já si myslím, že ze City by si prostě kluby měli brát příklad, jakým stylem fungujou po všech stránkách. Důvěra manažerovi, dlouhodobá koncepce, není to prostě Chelsea, která vyhazuje manažera po 3 prohrách. Teď už i marketing, že jo, a práce... No, práce s mladýma je taková dost v úvozovkách, že za mě tam ty hráči dostávají šanci pozdě, ale práce s akademií, nemyslím poměr mladík versus první tým, ale práce myslím v těch mládežnických kategoriích, která prostě je v City brutální a je to vidět, ať už je to Sancho, Foden nebo teďka Dileb, že jo, a jsou tam další hráči, který já ani neznám a kluci o nich budou vědět, který jsou v akademii a jsou někde na pomezí toho, že by mohli jako vystřelit. A to taky je známka toho, že v té akademii pracují dobře. To zapracování do prvního týmu by mohlo být lepší, ty hráči by mohli dostávat šance dřív. Viz Foden, o kterým jsme to mluvili hrozně dlouho. Ale prostě nakonec tu šanci dostal a to je to podstatný. Takže za mě jenom prostě ty jako velký respekt, jak obecně fungují jako celek a jako klub. Dal nějaký dodatek ještě k tomu všetkému, alebo ne? Hele, vůbec všechno bylo jako řečeno, jen chci říct, jakoby, jak jsem pyšnej na to, jak se nezaměřujeme na tu fotbalovou stránku, ale jak se vlastně rozvíjíme a snažíme se přehrát všechny ty velkokluby na všech frontách. Marketing je strašně důležitý dneska, sociální sítě, skvělý zpracování, jak řekl Práža. Vlastně mě to strašně štve, ale není co dodat, bohužel. Chápem. Dobré. Máme všetko, Luky. Jo. Jo? Můžeš to nemáš nějaký otázky, jo? Nakonec, jak vždycky míváš. Ne, nemám. Já jsem dost rozbitý, takže nedával jsem otázky. Nechceš mít můj tvár. No. Já se podívám. Tak dobře. Cože? Nic. Pokračujeme. Inak velká novinka. Jones jde na hostování toho Bordo. Taký off-city novinka. A Bruno do Newcastle. Gimareš. Yes. Škoda.
Yes, no dobrý, dobrý, tak dneska teda všechno. Děkujem klukům, že dorazili. Ale jenom ta nabídka na tu Ligu mistrů, chcete někdo jít do sázky, nechcete? No, ani náhodou. Na Ligu mistrů se nesází. Ne, ne? A já hlavně nesázím jako na nic osity nikdy. Ani jako, ani pro, ani proti. Mhm, mhm. Okay. Já jsem ti povedal, já až v semifinále. Ale sorry, to by byl easy money, jak by řekl Matěj Peňáz, ale nevadí. Tak jo, tak děkujem klukům, že dorazili a vidíme se zase někdy příště. Tak ahoj. Servus, servus. Ahoj.